Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. Ale ten ještě nedorazil. Před chvilkou mi volal, že vzhledem k tomu, že jak v Praze, tak tady u nás velmi hustě sněží, tak se trochu opozdí, protože přece jenom musí jet opatrněji. Takže říkal, že by měli dorazit maximálně kolem 20. hodiny 5. minuty. Takže na něj musíme chvilku počkat. On to má, Tomio Okamura, vždycky naplánované na minuty a jelikož to husté sněžení jim zkomplikovalo dopravu, tak se trochu zdrží. Je lepší jet pomaleji a opatrněji, než se někde nabourat, že? Konec konců tolik nehod, jako se děje teď v tomto zimním počasí, však o tom taky zpívá krásnou píseň Ladovská zima Jarek Nohavica. A než přijede Tomio Okamura, tak bych vás rád upozornil takovou prezentaci, na co se můžete těšit ze studia Beta. Zítra si budu povídat se šéfredaktorem časopisu Šifra Milanem Vidlákem a to téma, takové základní téma je zhodnocení z jeho pohledu roku 2018. Kromě pravidelného nedělního programu, to znamená další část knihy Ten klukovský svět a druhé světové války, stejně jako z komentovaných zpráv, bude v pondělí hostem docent Radim Valenčík a budeme analyzovat současné dění v Evropě. V úterý pak si budu povídat s panem Martinem Kollerem. Ve středu bude hostem Svobodného rádia dvojnásob nebo bývalý poslanec dvou volebních období Stanislav Hulmul, kterého zařízl Hamáček a o tom si budeme povídat. Ve čtvrtek tady přivítám Lenku Procházkovou, se kterou to bude jistě také velmi zajímavé povídání. A za týden v pátek bude hostem studia Beta Svobodného rádia poslanec SPD Lubomír Volný a jeho čelba nebo čelení trestnímu oznámení, protože o Václavu Havlovi řekl pravdu, tedy že to byl vlastně zrádce. A o tom si právě s panem poslancem Volným budu povídat. Jakmile bude mít následující týden trochu času, tak bych rád pohovořil s panem Zdenkem Chytrou a dalšími hosty, které zatím nechci prozrazovat, protože jsem teprve v jednání a nevím, zdali mi to ten příslib naplní, ale měli by to být hosté, které jste ještě neslyšeli. Tak uvidíme, jak to bude, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě budeme se s Tomiem bavit zaprvé o postoji SPD, na to se ho budu ptát, to avizuji dopředu, k tomu, že ministr zahraničí Petříček podepsal v New Yorku pakt, globální pakt o uprchlících, tak o tom si budeme povídat. Budu si s Tomiem povídat i o návrzích zákonů, které sněmovna za prvé bude projednávat, za druhé odmítla a bude mě zajímat i výhled na letošní rok, stejně jako zhodnocení politické práce za rok minulý, tedy za rok 2018. To všechno se dozvíte od Tomia Okamury, jakmile se dostaví. A protože nemůže chybět a také nebude chybět po přestávce interaktivní část, tak budete moci psát SMSky a volat na známé telefonní číslo do studia Beta. A já ho řeknu teď a pak ho zopakuji. Je to 731 720 756.
Takže samozřejmě jsem zapomněl ještě na jeden pořad, který je vámi, posluchači, poměrně příští týden poslouchaný, a to je pondělní pravidelný pořad Na dopisy posluchačů s interakcí. A mám přichystané zase nějaké zajímavosti, které bych chtěl okomentovat a o kterých bych si rád popovídal i s vámi, našimi posluchači. Takže to jsou ve zkratce pořady na celý, do konce tohoto a na celý příští týden. A doufám a věřím, že se vám ty pořady budou líbit. Dál bych chtěl jenom poznamenat, že bychom pro letošní rok chtěli, a to jsem v tom pořadu novoročním se Soňou zapomněl říci, bychom chtěli rozšířit vysílání Studia Lípa i o živé pořady. To znamená, že máme objednaný mixážní pult i pro Ivetu Richtaříkovou, protože bez mixáčního pultu se živé pořady dělat nedají. A takže se můžete těšit, že Iveta občas udělá nějaký pořad s tím, že ji budete moci do vysílání taky volat. A samozřejmě, že se domluvíme potom na těch časech, aby se to nekolidovalo. Tak vzhledem k tomu, že tady zatím se ještě Tomio neobjevil, tak já bych jenom chtěl zmínit ještě jednu docela zajímavou věc, co se týče vysílání Svobodného rádia. Byli bychom rádi, kdybychom, respektive takhle, máme v plánu na letošní rok v dostatečném předstihu dojednat pravidelný sraz rodiny Svobodného rádia na Velké Dobré tak, aby to věděli politici a naši hosté hodně dlouho dopředu, a pokud by měli zájem, aby si ten program zařídili tak, aby tam přijel někdo z nich. Mám na mysli především Tomia Okamuru, kterého už slyším na schodech při vchodu. Myslím, že to je on, anebo to tam pokřikuje Martin Dukát, nevím teď. Nevím, jestli to náhodou, ale slyším tam nějaké hlasy, takže možná, že už dorazil, za chvilku se tady to setkání na Velké Dobré jsme se Soňou plánovali zase na počátek května, kdyby mělo být pořádné počasí. Takže s dostatečně dobou před bych to chtěl vyjednat, aby si Tomio Okamura mohl na nás udělat čas. A je tady. Už ho tady slyším. Tak tě tady vítám. Ahoj, Tomio. Takže Soňa tady dá jenom nějaké to občerstvení, tak. Já tam skočím zavřít dveře, aby nám nerušilo to. A takže, tak, už tady vítám předsedu SPD, místopředsedu sněmovny, pana Tomia Okamuru. Tomio, vítej u nás ano, zase po čase. Dobrý večer, tobě i posluchačům. A přeji také všem hodně úspěšný nový rok 2019, ať se vám daří, hodně štěstí, hodně zdraví, a to si myslím, že je to nejdůležitější. A sil tam je. No a sil taky. Sil. No takže ať se vám všem daří, takže to si myslím, že je to nejdůležitější. Já už jsem posluchačům říkal, že jsem se zdržel, protože tady hustě sněží a ta cesta byla vysloveně hustě teda sněží. Hustě sněží, já to vidím. Úplně je tady chumelenice, musím říct, takže na takže je lepší je zpomalit a opatrně. No právě proto jsme zpomalili, no. Tak, první téma by mě zajímala jedna věc. Vy jste SPD ve sněmovně prohlásili o tom, že byla vlastizrada podpis globálního paktu o uprchlících, když premiér Andrej Babiš vykřikoval, že nepodepíše pakt o migrantech, o migraci, ale o uprchlících neříkal ani slovo. A to přesně to tak odpovídalo tomu, co si říkal, že on jinak hovoří a jinak se potom hlasuje. Tak interpelovali jste ho ve sněmovně, nebo jak to tam vypadalo, že vy jste ho prohlásili tento podpis za vlastizradu?
No, tak tady přesně se ukázalo, tady musím pochválit našeho poslance Jiřího Kobzu, který je místopředsedou zahraničního výboru, protože on to má u nás na starosti. A ten vlastně velice výborně připomněl v říjnu v poslanecké sněmovně a okamžitě jsme to navrhli jako bod na schůzi, což ovšem bylo zamítnuto, že vlastně Andrej Babiš a jeho vláda a ČSSD, tady ministr Petříček, ale hlavně Andrej Babiš, pozor, jo, jako ten je za to odpovědný, tak vlastně zamlčel lidem, že vlastně ty globální pakty jsou dva. Já se tomu teďka trošku usmívám, byť je to vážná věc, protože tohle opravdu to oni předvádí neskutečnou komedii. Jo. A v podstatě oni celou dobu říkali, že tak původně byli pro pakt, pro ten globální pakt OSN pro migraci ještě v září byli. Proč? Ano. Protože když jsme to navrhovali ve sněmovně, aby se prohlasovalo náš návrh usnesení, aby to Česká republika odmítla, tak to hnutí ANO ani ČSSD nepodpořilo. Jo, takže nám to zamítli. Pak jsme tady udělali trošku takovou mediální kampaň, všude jsme o tom mluvili. Myslím, že velkou zásluhu mají i třeba i naši voliči nebo i různí aktivisti, kteří myslím, se kolem toho pohybovali a kteří jsou vlastenecky zaměření, že tu informaci šířili, kde bylo, posílali taky na úřad vlády a tak dále. A Andrej Babiš zjistil, že tady je problém, protože by mu klesly jakoby preference a tím pádem on obrátil, přestože to chtěl podpořit, ale zamlčel, že pakty jsou dva. Da, což my jsme mu v říjnu následně připomněli veřejně ve sněmovně, že když teda otočil u toho, nebo v říjnu ještě neotočil, on otočil až toho 15. listopadu, kdy díky tomu bodu, který my jsme v září navrhli, tak se aspoň prohlasovalo usnesení, že do 15. listopadu musí dát vláda zprávu sněmovně. Jo, na základě toho našeho návrhu. Jakým způsobem se globální pakt o migraci postaví? No jo, ale my jsme se začali ptát i na ten globální pakt o uprchlících, na ten druhý. Což teda vznikla velmi nepříjemná debata, protože tady se Andrej Babiš musel přiznat, že vlastně to dělá, aby se vlastně vlk nažral a koza zůstala celá. Takže on vlastně hlasoval pro globální pakt o uprchlících, což je v bledě modrém úplně to samé jako o migraci v podstatě, když to shrnu. A pro jeden hlasoval a pro jeden ne. To znamená, samozřejmě připomenu, že například Maďarsko odmítlo oba dva. Že jo, právě protože i ten globální pakt o uprchlících v podstatě legalizuje nezákonnou migraci. Ano. To jsou vlastně nový kvóty, jako v podstatě, když to řeknu kolem a kolem. Protože pakliže máte v podstatě jakákoliv právní úprava, která se přijímá ve smyslu vlastně umožnění řízené migrace a umožňování legalizace vlastně této migrace, tak jsou v podstatě nové kvóty, které potom to funguje tak, že se přijme nějaké nařízení, o kterém nám tady někdo vykládá, že je nepovinné. Tak já se ptám, proč to teda přijímáme, ano, když je nepovinné. Na základě toho se ale udělají různé směrnice a nařízení Evropské unie. A ty už povinné jsou. Ano. Naroubují se na to různé politické neziskové organizace, které to pak pod politickým a mediálním tlakem vymáhají. Ano. Že jo? A potom podle toho musí rozhodovat i soudy. Pozor na to, podle těch nařízených a směrnic. Jo? To znamená, to je natvrdo takzvaná salámová metoda. A to znamená, to, co předvedl Andrej Babiš, no to opravdu je neuvěřitelné. Já nevím, jestli to lidi uvědomují. Já nechápu, jak může mít 30% preferencí. My tady jako SPD jediný jsme to otevřeli, jediný za to bojujeme. Tak já tady ve statistikách vidím, že lidi odmítají migraci a přitom podporují strany, které otevřeně legalizují nezákonnou migraci a ještě hlasovali na valném hromáždění OSN, tato vláda hnutí ANO ČSSD podporovaná komunistama, hlasovali pro globální pakt o uprchlících. To je další zajímavá věc. Ty jsi tady už minule, ještě před tímto hlasováním, hovořil o tom, že Andrej Babiš jinak hovoří pro média a kvůli popularitě a kvůli preferencím a jinak potom hlasuje. On po tom, co se to prohlasovalo ministrem Petříčkem na OSN... Ale pozor, na pokyn, na základě vlády usnesení vlády. Tak. Ale on ho našknul, že je vlastizrádce a Petříček se bránil tím, že on jednal na tom OSN podle jednomyslného usnesení vlády. Přesně, a tady si zdůrazněme, že většinou... Tady i Andreje Babiše. No jasně, a teď si řekněte, že ve vládě, každý doufám umíme počítat, že většinu ministrů ve vládě má hnutí ANO. Absolutně drtivou, protože jestli teď to nevím z hlavy, ale hnutí ANO má 8 a ČSSD 4, jestli se nemýlím. Pět. Nebo to 8 a 5, jo? Nebo je to 7 a 5. To znamená, v podstatě všichni ministři ANO museli hlasovat pro.
nebo drtivá většina, protože jinak by to neprošlo. To znamená, on doslova, nechoďme kolem horké kaše, on lže. Lže, vyloženě prostě lže, jako když tiskne. Přesně tak. Jenom, aby obalamutil lidi. V podstatě on se potřebuje zalíbit Evropské unii a v podstatě těm neomarxistům a globalistům, protože čerpá ty obrovské dotace, které, jak víme, tak mu narostly do závratné výše až po vstupu do politiky. Ano. Jo. A v podstatě tady pořád se mu daří obelhávat lidi díky své mediální síle. Přeci to není možný, že on řekne, že byl proti, přitom jasný vládní jednomyslný usnesení, že byl pro. A navíc to je a ještě mu to lidi věří. Na internetu je to dohledatelné. Já už to nechápu tohleto, ale v každém případě nás se tam vrhá do neuvěřitelných problémů. Jo? A to, jako to stát. No tak pochopitelně, protože tím, že se bude legalizovat nezákonná migrace, no tak to je přeci úplně skandální. Ano, je. Sice tady někteří politologové tvrdili, že tady existuje možnost i po odsouhlasení globálního paktu o uprchlících, tak potom se vzepřít Evropské unii, Evropské komisi a dodržovat naši českou ústavu a naše české zákonodárství. Ale já se obávám, že u nás nikdo ve státu nemá na to koule, aby se postavil proti těmto organizacím. Takže v podstatě se ptám teď tebe, lze očekávat v roce letošním, co jsi teďka začal, máme 3. masivnější příliv migrantů, než tomu bylo doposud. Už jich je tady dost. No, moment, ještě k té ústavě, u toho se chvilku zastavme. Zastavme. My přeci máme příklad z předloňského roku, jak to funguje a vidíme, že evropské právo je dokonce nadřazené v české ústavě. Hovořím konkrétně o zbraňové směrnici. Vzpomeňte, jak ministr Chovanec vlastně předloni už dneska, předloni v létě, před volbami, to znamená v roce 2017, kdy byly volby do sněmovny v říjnu a v létě vlastně, řekl bych, neříkal pravdu, kdy se snažil nazbírat politické body pro ČSSD a řekl, že dá stížnost k Evropskému soudnímu dvoru proti přijetí té směrnice o zbraních. No a část lidí, no většina lidí mu evidentně neuvěřila, viz ten výsledek ČSSD ve volbách, ale a ten výsledek to rozhodnutí soudu ovšem přišlo až po těch volbách říjnových, on to načasoval a nijak jim to nepomohlo. A Evropský soudní dvůr to zamítl. Samozřejmě. Vy si se na to pamatujete. Ano. To znamená, tady nás Evropská unie, my jsme tu směrnici museli přijmout i hlasy hnutí ANO, pozor. Takže oni hlasují zcela v souladu s Evropskou unii. To znamená, zpřísnili, snaží se odzbrojit české občany. Ano. Nás všechny, co máme legální zbrojní průkaz, a je nás 300 tisíc, tuším asi, a jsem ve sportovním střeleckém klubu, nevím, co dělám špatného, že hnutí ANO, Andrej Babiš, ČSSD a další strany hlasují pro mé odzbrojení. A nikoho si nezastřelil. No my střílíme na ty, hliněné asfaltové holuby, oni jsou teda jako takový porcelán hliněný, že jo, v praxi. A vůbec nevím, jako je to zábava, jako na střelnici, když střílíte ze vzduchovky ve vzduch na terče, vůbec nechápu, je to navíc olympijská disciplína. Ano, ano, vůbec máme olympijskou vítěze. Máme dva olympijské vítěze, máme z Barcelony a teďka vlastně Davida Kosteleckého, který a právě to byl panáček. No, A chtěl jsem říci, že v podstatě oni hlasují pro tuto směrnici. Vlastně omezili nás střelce, jo, prostě podlehli diktátu. Já nechápu prostě, kde prostě všichni myslivci a střelci prostě, kteří hlasují pro hnutí ANO, jak to vůbec můžou jako dělat, když to je proti jejich zásadnímu koníčku i zájmu. No a samozřejmě tady nám rozhodnutí Evropského soudního dvoru ukázalo, že vlastně se nemůžeme bránit. Stejně jako to ukázalo, vzpomeňte si, jak nám přikázali povinné kvóty. A pouze Maďarsko a Polsko to dali k Evropskému soudnímu dvoru, když to taky předloni. Ano. Evropský soudní dvůr to přeci zamítl. Ale jak Maďaři, tak Poláci prohlásili, že stejně ty kvóty uznávat nebudou. Tak, oni to, i kdyby měli vystoupit z Evropské unie. Takhle to řekla tehdejší premiérka. Oni totiž předloni to dali k soudnímu dvoru. Jo. Soudní Evropský dvůr to zamítl, že musí přijmout ty kvóty na migranty. Nicméně potom vznikl už odpor i dalších evropských zemí. Takže nakonec toho sama Evropská unie, vedení Evropské unie odstoupilo. Ale ten soudní dvůr předtím jasně rozhodl, že Maďarsko i Polsko se musí podřídit těm kvótám na přijímání migrantů, protože to rozhodlo vedení Evropské unie. To znamená, trošku obšírněji jsem rozebral tu tvoji původní, jako ani ne snad otázku, ale to, že vlastně ta Evropská unie je v podstatě nadřazená dneska a teda úplně v neuvěřitelných věcech. A zpátky k tomu globálnímu paktu o uprchlících. Podívejte se, ono, jak víte, tak v Evropské unii teďka je další trend, aby bylo zrušeno takzvané, řekl bych, jednomyslné hlasování
Ale aby bylo pouze většinové hlasování. Takhle, aby bylo zrušeno hlasování ve shodě, to znamená, ve shodě, kdyby, ano. Kdyby hlasovali všechny státy, musí hlasovat, a ano. Pokud by jeden nehlasoval, přesně, tak by to nebylo přijato. Přesně. Když to většinové, přesně. Zametou s těmi státy. Přesně, no tak zametou s námi malými hlavně. Ano, ano, jako ano. Jo, a v podstatě ty velké státy si prohlasují, co budou chtít. To znamená, to je dneska trend, to teďka chystají právě na základě těch globálních paktů. Pozor, jako jo, to znamená, jako je to strašně nebezpečný, nesmíme ustoupit. Já jsem úplně v šoku jako ze stanoviska vlády k Istanbulské úmluvě. Protože určitě posluchači ví, o co se jedná. Ano, vědí. A jak víte, tak Andrej Babiš předsedá rady vlády, radě vlády, což je orgán vlády, která má na starosti právě tyto, řekl bych, tu genderovou problematiku a tuhle tu problematiku, já nevím, pozitivní diskriminace a všeho možného. No a on sám osobně předsedá této radě. Teď tady je prostě veřejná fotka na stránkách úřady vlády. A dokonce oni přijali usnesení, jak víte, ale to je vlastně před dvěma měsícema. Protože vláda už to podepsala, tu Istanbulskou úmluvu, to víte. Jo, je to v roce 2015 a vláda vlastně ČSSD, hnutí ANO a KDU ČSL to podepsali. Podepsali, ano. Pozor, oni to podepsali, Andrej Babiš to podepsal, o tom se neví. A proč teda se o tom teďka najednou začalo mluvit? Protože teď se blíží ten moment, kdy to musí ratifikovat poslanecká sněmovna a ještě podepsat prezident. Jo? To znamená, a proto vznikla ta diskuze. A na základě toho, vlastně, jak to probíhá tím legislativním kolečkem, tak to o tom jednala nyní vláda, a ta příslušná rada vlády, a přijali usnesení, že se to má urychleně přijmout ve sněmovně. Oni tam vložili slovo urychleně. Pozor, černý na bílém. To znamená, to je politika vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM. A jako vážení přátelé, já myslím, že teď se blíží zlomový okamžik, a to jsou květnové volby do Evropského parlamentu. A opravdu já vás chci poprosit o podporu, protože jestli prostě my jako vlastenecké strany v čele s Matem Salvínem z Marin připravujeme společnou kampaň, tak prostě, nebo s Rakouskými svobodnými, že to jsou taky naše partnerská strana ve frakci, tak jestli prostě zásadně neposílíme, a tam to vypadá na posílení, ale potřebujeme každého europoslance, tak prostě nebude možné zastavit tenhle ten diktát Bruselu. A je to konec prostě. Ano, je to konec. Ano. Zeptám se... Tomu bych ještě řekl jednu větu. Petr Fiala z ODS v úterý, si vzpomeňte, co říkal hlavní zpravodajské události. Nevím. No, hlavní zpravodajské události České televize události. Já to ocituju, tu větu. Řekl, že Evropská unie je jedinou alternativou pro Českou republiku, a že oni jsou pro unijní, jako jo, a že hlas Václava Klause mladšího v ODS je pouze okrajový, a že ODS je pro unijní stranu a nevidí jinou alternativu. To znamená, jenom si to dobře, prosím, zapamatujme, co říká ODS. V podstatě zopakoval předseda ODS Petr Fiala to, co řekl už v prosinci předseda poslaneckého klubu ODS Zbyněk Stanjura, který řekl to samé, že jsou pro Evropskou unii a že chtějí reformovat Evropskou unii. A řekněme si na rovinu. Jak? Veď Evropská unie je nereformovatelná. Je nereformovatelná. To je takový moloch, že to tady o tom se mluví léta. Je nereformovatelná. Naopak se tady salámou metodou hrnou na nás další a další protivlastenecké, protinárodní nařízení a směrnice. To znamená, prostě ODS se definitivně zařadila mezi ostatní prounijní strany, jako jsou Piráti, jako je TOP 09, jako je ČSSD, Hnutí ANO. A prostě SPD se stala úplně osamocenou stranou, která je opravdu prostě skutečně konzervativní a skutečně vlastenecká, a musíme říct si proti současné Evropské unii. My říkáme, my chceme ukončit současnou Evropskou unii. Evropská unie je nereformovatelná, současná Evropská unie, ten současný model evropské integrace musí skončit. Já to říkám na rovinu. A samozřejmě lidé se mě ptají, a jaká je teda alternativa. Já říkám, jaká je alternativa? No, stav před Lisabonskou smlouvou. My nevymýšlíme nic nového. Před Lisabonskou smlouvou, aneboli EHS původní. Ano, původně, prostě byl tady volný pohyb občanů EU. Pozor, zdůrazňuji, občanů EU, ne nějakých nelegálních migrantů. To znamená, každý si může hlídat svoje hranice. Jo. Je to spolupráce suverénních a svobodných států. To znamená, byl tady volný trh, byl mezi těmi státy volný pohyb zboží, služeb. Bezcelní zóny. Bezcelní zóna, volný pohyb peněz. No. Jo, jako to za občanů peněz a podobně. Jiná věc je vyvádění prostě dividend na národních firm, to už zase je jiná úprava, to do toho teďka nemíchejme. Samozřejmě tam je naopak to potřeba ošetřit. No. A samozřejmě volný pohyb občanů EU.
Ale každá země má prostě suverénní právní systém, suverénně řeší si prostě... A nikdo ji nebude diktovat, no, co ne. mají přijímat za no, zákony. No přesně, a každá země si dělá takovou legislativu a politiku na základě voleb, které má ve své zemi do svého parlamentu. Jo? To znamená, to je náš model, není to žádný utopistický model, naopak je to zcela reálný model, který tady ještě byl před pár lety. Tak vůbec nevím, jako není potřeba absolutně jako vymýšlet nic nového. A to je naše nabídka. No a pakliže vlastenecké strany posílí, a vypadá to všude v západní Evropě, že naše partnerské strany posílí, tak doufám, že i my v České republice, my zatím europoslance nemáme, protože jsme nové hnutí, tak doufám, že aspoň 2-3 europoslance dáme, tak samozřejmě budeme mít přes 100 europoslanců naše frakce, protože už dnes ty vlastenecké dvě frakce, které tam jsou, tak mají kolem 80 europoslanců, že jo? Jo, dohromady, jo? No. To znamená, není to nějaká meta, mezi tím ovšem italská Lega posílila, rakouský svobodný posílili, Front National, jmenovali na Rassemblement National, Marine Le Pen posílili prostě další strany, holandskou Geert Wilders, že jo, holandská strana pro svobodu posílil, skončil druhý ve volbách loni v Holandsku a tak dále, a tak dále. I my jsme posílili dvouciferný výsledek, že jo, takže doufám, že to dáme přes těch 100 Rovanců a to už je síla, že jo, tam už lze potom blokovat různé věci, hlavně když je to cirka 120 poslanců, jo, to je taková, už, tak lze už protahovat různé věci. No a samozřejmě potom samozřejmě ten Evropský parlament už na to musí reagovat, změnilo by se složení Evropské komise logicky, protože na základě voleb do Evropského parlamentu bude nová Evropská komise, že jo. Takže pochopitelně, když uspějí vlastenecké strany, tak se změní úplně složení, že jo? Jo, že to samozřejmě oni musí reflektovat. Tak ono není, jak jsem četl vyjádření francouzského Le Monde, kde se o tom zabývali, tak takhle ono to nevím, já neumím francouzsky, to bylo v angličtině, tak tam se hovořilo o tom, že samozřejmě se bude volit nová, nebo jmenovat nová Evropská komise, kde by ovšem měli mít zástupci těch nacionálních stran, národnostních stran, pokud budou mít dostatečnou sílu v tom Evropském parlamentu. Ano. A ta současná Evropská komise se toho bojí. Jasně. Těch voleb, přesně tak. Ale já bych se chtěl vrátit k tomu paktu o uprchlících. Znamená to, nebo by mě zajímal tvůj náhled na to, teď v podstatě, když jsme to Česká republika podepsali a ono to bylo na základě deklarace New Yorkské už a tak dále, která byla dřív, teď se k tomu nebudeme vracet, ale... To je samozřejmě taky absolutně potřeba, Česká republika od toho odstoupila. Přesně tak, ano. Tak se ptám, domníváš se, že se ten příliv těch migrantů a už se tady začínají objevovat i extempore s těmi migranty, tak domníváš se, že se stane něco podobného, jako se to stalo v západní Evropě, že se k nám tak masivně pohrnou? No tak pochopitelně... A co proti tomu? Tak já neříkám, že v letošním roce, ale protože teď se na základě toho bude vlastně připravovat ta legislativa, že jo, teď se to bude tlačit z Evropské unie, že jo, budou se, na základě toho se budou připravovat směrnice na řízení, takže on ten proces samozřejmě trvá třeba rok, dva. Ale pozor, to je právě to, na co já říkám už x let od začátku, na to tenkrát ještě osamocení upozorňuji. Vážení, migranti to nejsou žádný, ale to my všichni víme tady, posluchači Svobodné rady, to není prostě nějaká pračka nebo rezervilá pračka nebo nějakej, něco, co prostě použijete, nějaký spotřebič, vyhodíte ho na ulici a někdo ho odveze do sběrného dvora. Právě protože jsou to lidi. Tak v okamžiku, že když jednou přijdou, tak už je nikdy o tu nedostaneme. Pozor, to je tak, úplně jiný stav. Ano. Proto my jako SPD, a já od začátku biju na poplach a upozorňuji na tenhle ten důležitý moment, protože to není spotřební zboží, který pak můžeme vyhodit nebo se ho zbavit, tak vážení, my nemůžeme opravdu, proto my odmítáme každý krůček, upozorňujeme na to, vláda to tlačí. Jo. A v podstatě jsme jiný subjekt, který na to upozorňuje, protože okamžiku, že sem přijdou a už chodí, teď vy víte, že Česká republika za Babiše začala udělovat azyly už v minulém volebním období i muslimům. Jo, jako ostatně my jsme nechali udělat už minulé volební období kontrolu v azylovém zařízení v Předlicích v Ústí nad Labem a tam jsou ti, co dostali trvalé pobyty, pozor. A už jim Česká republika se jim snaží hledat zaměstnání a už je financuje a tam jsou i muslimové normálně s šátkama. Ano. Jo, pozor, to už je finální fáze, kdy už mají trvalé pobyty.
Takže jsou tady migranti. Jsou, a být voleni. Ano, jsou tady muslimští migranti, dostávají trvalé pobyty od vlády. My jsme na to upozorili, ale ta informace prostě zapadla. Já nevím, na co ještě se tady čeká, jo, opravdu. Jo. To je opravdu neuvěřitelné, co tady ta vláda předvádí. A řekněme si, že kdo tady jednou zakoření, tak už ho nikdy nedostaneme. Jenom ve Francii upozorňuji, že průměrná porodnost muslimských žen je 9 dětí. Hmm. Jo, 8 až 9 dětí je tam. Zatímco u evropské ženy je to 1,3. 1, něco. No. To znamená, vážení, to je potom úplně, to je prostě úplná potom jako strmý nárůst. Všichni samozřejmě většina na dávkách. Jako pojďte se, jak to vypadá v západní Evropě, protože oni mají skutečně jinou mentalitu, nebo dělají nějakou podivnou činnost. Pojďte se, jak to v Paříži vypadalo na Silvestra. Jo, tam se zase zapalovaly auta, všechno to přeci není normální. My já chci žít normální, klidný zemi. Ale ono se to dělo i tady, u nás v Praze. No jasně. Napadali ty Arabové, ty muslimové lidi. No. Zeptám se ještě na jednu velmi důležitou otázku, Tomio, na tvůj názor. Znáš se s prezidentem Milošem Zemanem? Lze říci, že jste v přátelském vztahu. No, ale ty se chceš zeptat na ten Istanbulskou umluvu určitě. Já vůbec nechápu, proč to... Tak. Já to nechápu. Já se na to pak musím zeptat, jo, až se uvidíme, ale prostě, jako, já to opravdu nechápu, proč prezident Zeman podporuje Istanbulskou umluvu. Upřímně řečeno takhle, částečně chápu, proč podporuje Andreje Babiše, protože zase jako prezident ctí výsledek voleb, chce nějakou stabilitu a vidí, že tady bez toho hnutí ANO se nehne, jako ta země, protože mají 78 mandátů v současnosti. No a ale jako taky mi určitě mi není po vůli ta přílišná servilita pana prezidenta, až mi to tak někdy připadá vůči tomu Andreji Babišovi, protože přeci za ten pakt o uprchlících by ho měl pokárat normálně. No, přesně tak, ano. Za Istanbulskou mluvu taky. A takže, on řekne, že mu nevadí. No ale prostě platí. Platí to, co jsem říkal, no tak já jsem podpořil Miloše Zemana z toho důvodu, že když jsem viděl prostě ty kandidáty, tak jednoznačně programově je nám nejblíž, takže já jsem nepolitikařil. Já jsem nepolitikařil, ale to, že nemáme prostě mnoha názory shodu, to prostě je, protože Miloš Zeman je, pan prezident je členem jiné politické strany, která téměř teda už snad ani neexistuje, je to Strana práv občanů, takže pochopitelně není ani členem SPD. On vystoupil, jestli se nemýlím. No, tak a myslím, že tam čestným členem, jo. Čestným předsedou. No, a čestným předsedou, no. A takže jako ty názory prostě jsou na některé problémy, problematiku jsou prostě rozdílný, ale pořád platí, že té podpory pana prezidenta nelituju, protože když jsem viděl zvláště finále Miloš Zeman a Drahoš, no tak já když si uvědomím, že by tam měl být jako Drahoš, tak pojďte se, jaká je to šedá myš, prostě ani do volby do Senátu, jako v podstatě už jsme o něm neslyšeli. Teďka už je, já nevím, x měsíců senátorem, zazvoním, vůbec neslyšíte. A věřte mi, že o něm uslyšíme jenom v okamžiku, kdy se bude jednat o nějaký lukrativní post. Že jo, jako, protože nemá témata ten člověk, v podstatě lidi ho nezajímají, nic neřeší, on o něm ani slyšet. Není. Jo, jako to znamená z tohoto pohledu samozřejmě, protože já v té vrcholní politice jsem v tuto chvíli, tak prostě mě jsou vždycky milejší lidi, kteří nastolují témata, jdou do názorového střetu, protože sice jsme potom, my všichni, co takový jsme, a je nás tam pár takovejhle, tak jsme pořád terčem prostě nenávistných kampaní různých prostě politických protivníků a médií a různých neziskovek. Na druhou stranu já jsem přesvědčen o tom, že pouze ten politický názorový střet prostě posouvá tu zemi dál, protože můžeme diskutovat ty témata, diskutují se témata prostě, ale takový ty politici prostě, kterých je ovšem většina, že jo, že v podstatě ani neznáte jich jména, přitom jsou ve sněmovně už léta, tak já myslím, že to platí pro většinu tam. A který nikdy neřeknou pořádný názor, jo, protože se bojí ho říct, aby si udržel koryta. No, sice politici typu nás jako mají kratší životnost, jo, protože opravdu jsme neustále terčem nějaký mediální štvanic. A na druhou stranu si já si myslím, že bychom měli bojovat za ten program a za ty ideály veřejně a neústupně. Já jsem zaprvé přesvědčen, že opět funguje ten algoritmus, že se snižuje uměle preference SPD, na to no, se určitě. Nemá vůbec cenu koukat, to bylo vždycky tak, ale a zajímalo tak, by taky, mě... jestli můžu ještě jenom, to pojďte se, člověk už se v tom vlastně já se na ty řepíčky nedívám, protože CVVM nám sice dalo asi před 14 dny 4%,
což je to, co je ta agentura, co mi dalo před minulými volbami v říjnu 2013, mě dalo 1,5%. V týden, kdy byly volby, říjen 2013, tenkrát s Úsvitem. A v ten daný týden, v sobotu, jsme měli 6,88. To znamená, o 5% míň mi dali. Co znamená podvodníci, to je agentura, to CVVM, která je ovšem široce citovaná těmi sluníčkářskými médii. No, protože ona je pevně spjatá s ČSSD. Což je známá věc, jo, celou dobu. No, ale zároveň nám přes 14 dny je tady jiná známá agentura, a to je agentura Median. A ta nám dala 10%. Taky to proběhlo, ale internetovými médii hlavně, jako Seznamem, i Dnes, všechno. Čecem. Ale tu televizi má jako domluvenou vždycky to CVVM a takovýhle, jo, a ten Skantar. To znamená, tak mi teďka řekněte, jak tomu máme věřit, když renomovaná, nebo respektive známá agentura Median, taky stejně známá jako CVVM, nám dá 10 a CVVM 4. Jo, jako jo. Vždycky se musí vzpomenout na slova Winstona Churchilla, kdo je platí. Ten taky tvrdil, že věří jenom těm statistikám a průzkumu, který si sám zmanipuluje. Ale na druhou stranu, samozřejmě, tady bych chtěl poprosit zase i posluchače Svobodného rádia, protože je potřeba to vysvětlovat občanům. Ano. Jo, blíží se důležitý eurovolby. Si vám poprosit, vysvětlujte tyhle ty věci, vysvětlujte fakta, protože většina lidí tou politikou nežije. A prostě se podívá na televizi a věří tomu a pak si řekne, že SPD je na tom špatně, což přeci není pravda. Jo, jako to znamená, my prostě bojujeme, kdo sleduje naše sociální sítě, televizní výstupy. My naopak velmi konkrétně to, že jako mluvíme o problémech, navrhujeme konkrétní řešení, připravujeme zákony, že jo, podáváme, bojujeme. Takže prostě jako všechno jde, jak má, ale samozřejmě tak a mimochodem, před těma eurovolbama připravte se na obrovskou dehonestující kampaň. Přesně tak, ano. Že největším nebezpečím, z čeho mají všichni strach, je, aby vlastenecké strany, ty evropské parlamentní vlastenecké strany, neuspěly. Aby neuspěly. Přesně tak. To je teďka jako úkol číslo ale jedna. Už tady na tom, na tom v podstatě začali pracovat. V historii Československa, České republiky nikdy neexistovalo, aby měli novoroční nebo vánoční projev někdo jiný než prezident republiky. Nikdy to nebylo. Letos tam vystoupil předseda sněmovny pan Vondráček a varoval před námi, protože my jsme jedni z těch označovaných, kteří zneužíváme podle nich svobodu slova. A na druhou stranu pan Kubera, který ukazoval na to, jak ODS je vlastně vstřícná a pro lidi a hodná strana a že by vlastně se měla být pokora vůči pracujícím. Obě tyto strany, a já se ptám na tvůj názor, zaprvé co říkáš tomu, že tito dva představitelé, teda předseda sněmovny a senátu, se nacpali do médií s jakýmsi projevem, který u nás teda nemá historickou vůbec žádnou paralelu. A co říkáš na to jejich, já tomu říkám pokrytecky vyjádření, aby prezentovali, jak jsou ta jejich hnutí, ano, a ODS, vlastně skvělá. Oni už začali předvolební kampaň, jak to vidíš? Tak, já asi budu mít tady malinko jiný názor než ty, protože já jsem opravdu ryzí demokrat a my opravdu na rozdíl od těch lepšo lidí, jo, kteří pořád se z nás dělají hlupáky, z nás všech a z voličů SPD a ze všech, co nejsou global, co nepodporují Evropskou unii a ze všech vlastenců, tak já jsem pro svobodu slova. My máme v názvu svoboda, tak jestli si pan Kubera s panem Vondráčkem chtěli udělat projev a někdo jim to odvysílá, podívejte se, já jim to můžu tiše závidět, že taky bych rád, aby můj novoroční projev nebo můj jako nějaké prohlášení vůči novému roku, my to dáváme na sociální sítě, tak aby třeba ho mohlo oslovit víc lidí. Prostě realita je taková, jaká je, ale asi jako každý tady říká, co chce. Já jsem opravdu jako v tomhle tom velký demokrat. Naopak oni z nás prostě lživě dělají tyhle ty lepší lidi a tyhle ty média a ty novináři nás dělají stranu, která snad chce někoho cenzurovat nebo chce někoho omezovat. Teď my jsme přesně naopak, asi každý mluví a chce, jako jo, jestli chtěli mít projev, tak ať si ho mají. Ať si ho mají, kdykoliv se dostanou do médií, samozřejmě. Mně se jednalo o to, že tady máme 80 nebo víc let, pomalu 100 let, ne pomalu, 100 let, víc jak 100 let, tady máme tradici nejdřív vánočních projevů prezidenta Masaryka, potom to byly novoroční projevy, na které navázal na ty vánoční projevy prezident Zeman. A mně osobně
vůbec nevadí, ať si pan Bondráček, ať si pan Kubera mají projevů třeba 10 do měsíce. Mně se dotklo to, že oni si osobují právo v tento termín, Vánoce, konec roku, alternovat jakýsi projev o stavu Unie. No, ale podívejte se, mě to zase tak nevadí, víš, jako jo, protože já jsem opravdu pro jako svobodu, jestli si chtějí něco někde říkat a někdo si to poslechne, tak já, tak jako, je to předseda Senátu, zešlo to z nějaký vole, předseda sněmovny, zešlo to z nějaké volby. Já zase v tomhle tom upřímně mě to až zase tak nevadí, jako obsahově mi to vadí samozřejmě, v tom smyslu, že ať si říkají, co chtějí, ale s nima nesouhlasím v mnoha bodech. To je jiná věc, jo, to je jiná věc, tak jestli se ptal na tohle, to tak ano, protože máme jiný program a prosazujeme úplně jiný program. My jsme vlastenecká strana, oni ne, že oni jsou prounijní. Oni prostě řekli, musíte se smířit s tím, co nás čeká. Přesně. A přesně. To ne, to se přesně, takže, jestli jsi se ptal na obsah, tak tady je samozřejmě s tím nemůžu souhlasit. Ale jestli jsi se ptal jako na formu, to znamená, že si udělají projev a někdo se snaží říct, tak to je mi, ať si každý jak říká. Jak na obsah, tak no, na formu. S obsahem právě z těch letích důvodů nesouhlasím, ale co týče toho, že ať si dělá projevy, jako podívejte se, já jsem byl taky, já jsem v tomhletom nad věcí, já prostě nechci nikoho omezovat, ať si každý říká, co chce. Jo, jako. Jasně, na to má každý právo, já mám na to jiný názor, protože mě to uráží jako občana republiky, když si někdo osobuje práva, které by měla historicky mít jenom prezident republiky. A no, mě to napadlo, že to je alternativa k projevu prezidenta republiky, který byl vynikající. No, já si dokonce myslím ještě další věc, nebo jsem o tom přesvědčen, že skutečně začala kampaň do Evropského parlamentu. Nejdřív s tím nápadem přišel samozřejmě, potom samozřejmě pan Vondráček se nechtěl nechat zahanbit, protože ho to nenapadlo, takže rychle přispěchal taky s vlastním projevem, takže tohle to, takhle to bylo totiž ve skutečnosti. Jo. Takže samozřejmě z tohoto pohledu je to určitá, řekl bych, no. Tak, já to řeknu, není to úplně... pro mě to je šaškárna. No tak z tohoto pohledu, jakoby, když kdo zná, jak jsem to tady řekl, ten sled toho, jak to vzniklo, tak samozřejmě... Je to úsměvné. Je to trošku úsměvné, jo, aby byl korektní. Jo. Na druhou stranu, jako znova říkám, ať si říkají, co chtějí, tak je to jednou předseda senátu, předseda sněmovny. My hlavně udělejme maximum pro to, abychom informovali co nejvíce lidí o programu SPD, to se snažím, a abychom posílili ve volbách. No a jo, já v tomhle tom jsem takový jako... Vraťme se k té jisté... Já taky nejsem rád, protože já jsem pořád terčem nějaký ataků a lží a tady pořád média lžou a vymýšlej si něco. Tak víte, já jako, co nemáš rád, nedělej druhým, takže já bych hlavně chtěl, aby to bylo slušný vzájemně, aby si lidi nadávali na ulici, což teda takzvaně ty lepší lidi a ty sluníčkáři normálně otevřeně dělají. Jo, musím říct, že jsou to rasisti jak vyšitý, protože já jediný rasistický poznámky, který zaznamenávám na sebe, tak jsou vždycky od těch voličů. Oni to mají i na fotce na Facebooku, to mají, jo, jako vždycky třeba volím Piráty nebo takhle. Jo. Takže to je prostě neuvěřitelné, co ty oni chováním předvádí. Takže já bych si spíš přál, víte, ať si říkáme, užijeme si toho, že můžeme říkat si relativně ještě, co chceme. Už daleka nemůžeme, co chceme říkat. To souhlasím. Před vstupem do Evropské unie ta svoboda byla mnohem větší, co jsme si mohli říkat. Řekněme si na rovinu. Tím nemyslím za komunistů, ale od toho roku 90 do toho roku 2004. No tak vzpomeňte, to nás nikdo tady neomezoval. Ne. Jako všechno, a teď všechny ty omezení přichází postupně, že to je ten neomarxismus. Ano. Že to je ten neomarxismus, který jde z Bruselu, kde se vždycky označují nějaké skupiny, které jsou jakoby jim ubližováno, a pak celá většina musí trpět kvůli tomu, že řekne, tato skupina je vlastně, jsou chudáčci. Jo, vždycky se označí nějaká nesmyslná skupina. Malá skupina. A celá společnost. Pak se připraví zákonné nařízení, že celá společnost je za to potrestána. Ano. Za ten uměle vytvořený problém. Ostatně to je Istanbulská úmluva například. Přesně, to je ta hlavní výtka naše, jo. Že se prostě uměle označují nějaké skupiny, jako jo, protože my přeci zprávy žen to máme dávno ošetřeno v našem právním řádu a nepotřebujeme tady, aby nám to diktovali tady někde z Istanbulu, jo, tady někde z Turecka nám to budou diktovat. Jo. To je ještě směšný, že je to ta Istanbulská úmluva. Tak oni se dohodli na tom v Istanbulu. No já chápu, jo, ale je to opravdu úplně příznačný. Já vím, že se dohodli na tom v Istanbulu, ale že prostě i co si říkal Marrakeš, jo, já prostě. Taky.
To je tak symbolický, že prostě ve dvou islámských zemích prostě se tady dělají dohody o lidských právech, to snad není možný vůbec. Ale oni ty dohody, no to je přesně. Oni je nedodržujou, protože oni mají právo šaria a nám tady lifurujou vlastně. Ale je to logické. Protože oni nám sem chtějí islám, ten islám implementovat. No jasně. No tak se to dělalo u nich. Ale zeptám se, na tu Istanbulskou smlouvu, domníváš se, že kromě SPD bude proti Istanbulské smlouvě hlasovat ještě vůbec někdo z poslanecké sněmovny? No zatím to nevypadá, protože jsme slyšeli, jestli jsem slyšel dobře vyjádření poslance KSČM Dolejše. No tak ten je spokojen evidentně s Istanbulskou mluvou, jestli jsem to slyšel dobře, tak jiné vyjádření jsem neslyšel, ale tak jako tak je vidíte, že jsou tam lidi minimálně, jsou tam určitý lidi, kteří prostě s tím souhlasí. No a já bych tady připomněl, takže zatím to vypadá jenom o samotném SPD, ale uvidíme, jestli bude někdo další. Ale je to problém, musím říct, protože já už jsem to sondoval ve sněmovně a bohužel je většinová podpora pro Istanbulskou mluvu. Takže bych vás chtěl požádat, stejně jako to dělají takový ty aktivisti a ty politické neziskovky, že vždycky třeba co horují za ty, aby teďka tam máme ten návrh z pera hnutí ANO, to předložila paní Maxová, poslankyně ANO, aby vlastně se změnila ústava, že manželství už nebude muž a žena, ale bude to vztah dvou lidí, aby se do toho vešly vlastně i homosexuální páry. My nemáme v SPD nic proti homosexuálům v tom smyslu, že my říkáme, že sexuální orientace je soukromá věc každého člověka. A nechápu, proč se musíme ve sněmě řešit nějakou sexuální orientaci. Prostě máme jasně řečeno, že prostě manželský svazek je muž a žena. Já bych na tom nic neměnil, nechme to v klidu, není to nic ani proti homosexuálům. Já vůbec nechápu, kde se to bere, tyhle ty nápady. To je záměrně dělané. No, já chápu, odkud se to děje, to je přesně ten neomarxismus, který nám podsouvám prostě rozvrat rodiny, rozvrat tradičních hodnot. Samozřejmě se potom staneme lépe ovladatelnou masou, že jo. Spotřeba bude pro nadnárodní korporace samozřejmě zisky stoupat, že jo. Samozřejmě obrovská masa, 500 miliard lidí, co je Evropská unie, ještě sužovaná migrací. No tak pak jako nereptá nikdo, že jo, všichni mají problémů sami se sebou a samozřejmě ty globalisti si mnou ruce, že jo, protože to chtějí ovládat. Prostě tenhle ten model známe už z minulosti, jo, to prostě, ať to byl Hitler, ať to byla Napoleon, ať to byla Římská říše, ať to byl bývalý východní blok, prostě periodicky se to opakuje, já nevím, že ty lidi jsou tak slepí některý, jo, a vždycky to skončilo v minulosti válkou, anebo prostě revolucema, jo, jo, to prostě to... Opravdu je to neuvěřitelné. A nebo minimálně už to tady začíná tou kriminalitou v západní Evropě, to vidíme vražděním, znásilňováním, zapalováním a už se to úplně vymklo z kontrole. To znamená, já prostě říkám, že samozřejmě to problém je. Co říkáš na hnutí žlutých vest ve Francii, které se prohlásilo jako apolitické, zatím to dodržují a také popravdě řečeno, všichni politici, ať už zprava, ze středu, zleva, drží bobříka mlčení, moc se k tomu nevyjadřují. Já jsem hledal, jestli se k tomu nevyjádřila Marine Le Pen, tak jsem slyšel jeden jediný projev, že je podporuje v tom spravedlivém boji, ale to bylo všechno. Myslíš si, že hnutí žlutých vest, které má pokračovat podle slov jednoho z těch jejich takových těch vůdců až do Velikonoc, že by mohlo uspět. Oni žádají pád vlády, oni žádají demisi Macrona, oni žádají zrušení, ne odložení, ale zrušení těch nových daňových zákonů, které v podstatě ožebračují. Myslíš si, že uspějí? Tak, ty jsi to teďka naznačil, jo? Já jsem se samozřejmě díval, já jsem si přečetl program jejich. Oni mají sice apolitický, ale ten program je vysoce politický. Jako to je v podstatě politický program, který pojmenovává v kladném slova smyslu pozor, který, já nevím, přečtěte si to, najděte si to na internetu, já jsem to dostal v češtině, nevím, jestli to přeložil. Je to přeložené. Jo, nevím, jestli to překládal náš sekretariát, nebo to někde koloval, to nevím, já jsem to prostě dostal v českém překladu. A mě to vyžádal. A skutečně, to je normálně politický program pro pracujícího řádného člověka, kde se mluví, mimochodem Francie má nejvyšší daně vůbec v Evropské unii, nebo na světě. Mimochodem Česká republika je čtvrtá v Evropě, jo, takže to je šílený. A sedmá nejvyšší na světě. No šílený nebo úplně. Osmá. No, vy si to vůbec neuvědomujete, vážení, nebo vy třeba, jo, omlouvám se, že takhle jsem vás chtěl přímo oslovit, jo, trošku, protože mě to opravdu rozhoduje. Že to, co tady předvádí ta vláda Andreje Babiše, už je pátým rokem tady vládne. Teď my máme čtvrtý největší daně vůbec v Evropské unii. Jo, a přitom nikomu nezbývá seniorům a normálním pracujícím člověku nezbývá peněženka každý měsíc nic.
tak stěží našetříte na Chorvatsko, jako s rodinama, to ještě tak stěží, jo, pak zaplatíte nějaký kroužky a podobně a jestli chcete mít věti nezbyde nic, tak kde jsou ty peníze, se ptám? To znamená, v rozpočtu jsou, a kde jsou? Já vám to řeknu, kde jsou, já jsem o tom zrovna dneska mluvil, protože dneska vláda trošku nás tady obelhala méně informované občany, že prý rozpočet za loňský rok skončil v přebytku mírném velmi 2,9 miliardy korun. No ale už paní Schillerová a pan Babiš jim tady zatleskali její voliči, už nám zapomněli říct B, že ten přebytek byl mimo jiné, že to mám jedno číslo díky tomu, že se dočerpávalo značná peněz ještě co týče z Evropské unie, tam bylo 10 miliard. To znamená, kdyby tyto peníze nebyly, tak už jsme ve ztrátě. 8 miliard. Už jsme 8 miliard, 7 miliard ve ztrátě. No, takže to nemá vůbec nic společného s hospodařením Andreje Babiše a že by byl dobrý hospodář. A navíc, já jsem dneska říkal pro nějaká média, podívejte se, ale co z toho zbylo lidem v kapsách, obyčejnému pracujícímu člověkovi, anebo invalidovi nebo třeba seniorům, invalidnímu nebo starobnímu důchodci, nebo normálnímu pracujícímu člověku, dneska je tady průměrná mzda 31 tisíc hrubého. Většina lidí nemá, protože Praha to trošku zdvihá, ale jsou tady zase u něho něco asi větší náklady, nevím, na bydlení asi hlavně. Ale kdo má průměrný plat a méně, tak mu nezbyle vás stejně nic, protože jak víte, od tohoto měsíce se zdražuje elektřina o 8%, zdražuje se všechno, všechny energie se zdražují. Díky tomu, to je ale obrovský zdražení 8%, to si vůbec neuvědomují lidi, asi ještě, až jim to vám přijde složenka. To znamená, ten malý platový nárůst, který třeba někdo měl, a těch pár stovek důchodu, proto jsme my hlasovali, i díky hlasům SPD, to bych chtěl zdůraznit, protože tenkrát byla menšinová vláda, ano, takže díky hlasům SPD důchodci dostali přidáno, protože hnutí ANO na to nemělo hlasy. Jo, takže samozřejmě to jsme podpořili, ale to B je, že tady důchodci dostali pár stovek přidáno, ale veškerý peníze jim to vytáhne z kapsy to zdražení. Ano, takže vůbec jim nic nepřibylo, což asi Andrej Babiš, to uvidíte teďka v peněženkách, vážení přátelé. Jo, jako ano. Já nevím, jestli tomhle tomu ještě někdo může prostě věřit. A chtěl jsem vám říct, že díky tomu zdražení energií malinko bude zdražovat, všimněte si toho v potravinách, bude zdražovat i potraviny a všechno. Takže vlastně případné tady zvýšení platů je absolutně se úplně vynuluje s tímhletím zdražením. Takže vůbec životní úroveň nestoupla. Zvýšení důchodů, když se to propočítá, tak to zdražení sežere naprosto celé. No jasně, proto to říkám. Takže to je úplně 0-0 pojde, možná ještě je to horší. Jo, to záleží jako, ale získává kdo má jaký důchod. Získává tím u důchodců body. Pan Babiš. No, ale oni se teď jsem zvědavej, až se vlastně seniori, ale i další pracující lidé podívají do peněženky teďka na jaře třeba, až proběhne leden, únor, březen a přijde jim ty vyúčtování a všechno, tak uvidíte, že vám nezbyde vůbec nic ano, protože to je to zdražení i potravy na všechno, to vám pokryje a to už neříká. A já se opravdu už nestačím pak divit, jestli tuhle tu vládu bude ještě vůbec někdo podporovat, že to snad už každý peněžence musí vidět, že je to vlastně divadlo. Ale proč jsem o tom mluvil? Protože Česká republika má čtvrté největší daně v Evropě. A znova se ptáme, kde to je. A já jsem o tom dneska mluvil v médiích. Jsem říkal, no tak podívejte se, těm lidem by zbylo v peněženkách víc, kdyby vláda nepodporovala v loni stejně jako letos miliardama korun politické neziskovky. Miliardy jdou na expanzivní zahraniční mise českých vojsk v zahraničí. Zvýšily se od letošního roku, se zvyšují dávky nepřizpůsobivým občanům. Jo, že se zvyšuje takzvané neadresné životní minimum. Jo, neadresné, říkám. My nejsme proti prostě zvyšování životního minima. Ale my chceme za SPD, aby se to zadresnilo. To znamená, aby se to třeba podmínilo pracovní minulostí. A nebo podmínilo se to čistým trestním rejšíkem bez úmyslných trestných činů. Nebo aby v případě, že mají takové rodiny, že jsou to rodiče a mají děti, které mají povinnou školní docházku, tak aby tam nebyly žádné neumluvené hodiny. Jo? To znamená, abychom vlastně vyčlenili z toho takzvaný nepřizpůsobivý. S tím, že se můžou přizpůsobit. No. Ale oni to zvýšili neadresně. A hnutí ANO s tím souhlasilo. Byl to návrh paní Maláčové, ministryně práce sociálních věcí za ČSSD. Ale paní Schillerová i Andrej Babiš s tím souhlasili. Jako to znamená, oni zvyšují dávky nepřizpůsobivý. Kdy to je přeci strašně rozčilující věc pro pracujícího člověka, který má průměrnou a nižší mzdu. Takže zase máme tady jedny z nejvyšších daní na světě, čtvrté nejvyšší v Evropě, podle mých informací. A zase všichni makáme prostě na nějaký nepřizpůsobivý lidi, jenom protože Andrej Babiš chce jí hlasy. ČSSD. Jo, takže a zase vám nezbyde v peněženkách nic. To znamená, ty zásadní změny, které prosazuje SPD, tady prostě nejsou. Oni se tady chlubí nějakým přebytkem 2,1 miliardy, který vůbec se neodráží
odráží v peněženkách občanů, vážení, takže nenechte se vůbec obalamutit. Ale je, a sami to uvidíte v peněženkách. A prostě hlavně je potřeba o těchto faktech ale mluvit s občanama, protože oni to vidí v televizi, myslí si, jak Andrej Babiš hospodaří. Přitom mě zaráží, že se občani nekouknou do své peněženky. To prostě není možné tohleto. Takže mluvte o tom, informujte lidi, co si tady říkáme, protože pak jako nevím, jak to teda dopadne. Kde má ty preference? No. Navíc je potřeba hovořit i o tom, že se tady v televizích a v mainstreamech hovoří, kolik jsme čerpali z té hodné Evropské unie. No a zapomíná se říkat, že my to tam ale posíláme nejdřív jako formou daní. Daleko víc. No jasně. Ale já se zase ptám v těch svých pořadech lidí, komu z vás přistály jedna jediná koruna z evropských dotací do peněženek? Pro občana. No. Teď pro ty to není. No tak moment, ale teď si musíme říct jinou věc. Někdo by mohl říct, no jo, ale třeba se za něco opravila silnice, nebo koupil se přístroj do nemocnice, nebo by tady mohl říkat takovýhle věci, jo. Ale nebo koupila se tady počítačová učebna ve škole. Ale vážení, tohle to vám vyvrátím hned. Protože když si sečtete daňové odvody občanů České republiky, které posíláme peníze do Evropské unie, a přičtete k tomu dividendy, které nadnárodní korporace díky tomu, že jsme se stali členem Evropské unie, bez omezení vyvedly z České republiky, jo, na základě naší uměle udržované levné pracovní síly a na základě Montoven, který tady ještě sponzoruje tahle ta vláda těma takzvanýma investičníma pobídkama, no tak najednou zjistíte, že jsme v mínusu. No samozřejmě. Takže ne, že my na tom profitujeme, tyto francouzský ekonom, to Thomas Piketty to jasně spočítal s těma dividendama. To znamená, když si to sečteme obě ty částky, tak jediný, kdo je v plusu, jsou nadnárodní korporace potažmo Evropská unie. Ano. Jako ty západní státy Evropské unie. A mimochodem... Ale proto ta Evropská unie se rozšiřovala i o tyhle ty východní státy, aby je mohla drancovat. No tak, aby se rozšířil ten trh vlastně. Jo, dělají z nás odpadkový koš tady potravinama a tak dále. Jinak ty dividendy, no, spočítal Karel Janko ekonom, že za rok to dělá víc jak 400 miliard korun, odchází od těch národních korporací odsud ven do zahraničí a jsou původem odsud. No moment, ale to nespočítal kompletně. Ne, jenom korporace. Ne, no, tam ne, jsou ne, ještě ne, banky. Pozor, já jsem měl myslit něco jiného. Já tohletu analýzu mám ještě taky z naší strany, protože k tomu je potřeba točit připočítat ještě jednu věc. Ano, 300 miliard to bylo myslím předloni, nebo předloni, teď se to už výšilo, že jo, tak to jsou jenom ty dividendy. Jo. Ale pozor, auditoři, a o tom se oficiálně psalo, tuším, že to byl bývalý auditor firmy Ernst Young nebo PricewaterhouseCoopers, to znamená jedny z těch světových prostě auditorských společností, které tady mají zastoupení a u kterých se dělají audity tyhle ty nadnárodní korporace, protože aby oni to měli vlastně v balíčku, tak ta mateřská firma řekne, všechno udělejte od tyhle ty nadnárodní auditorské firmy, protože ona to pak z jednotlivých poboček dá dohromady do mateřské firmy, je to kompatibilní. Jo. A oni říkali, že až 300 miliard ročně další se vyvádí z České republiky formou umělých nákladů. A já řeknu jakých. Protože ta mateřská firma fakturuje třeba do té české dceřiné firmy třeba marketing. Jo? A nebo fakturuje třeba, já nevím, personální, třeba vyhledává třeba nějaký školení nebo personálie, jo, jako že třeba dělají nějaký nábor. Jasně, třeba. Jasně. Takže vlastně jsou to tyhle nebo právní služby. Jo, to znamená, uměle těmito fakturami, jo, mezi firmami vyvedou další 300 miliard dohromady České republiky. Takže to, jako ty dividendy, jo, a to říkal právě bývalý auditor, a on to přímo to zveřejnil, já jsem to četl normálně, to říkal jmenovitě, všechno se tam psalo, že, a on to nemyslel špatně, on to jako takhle tak řekl, že dalších 300 miliard, bylo to předloni, ta informace, dalších 300 miliard se vyvádí formou těchto uměle vytvořených nákladů, který si vyfakturuje ta mateřská firma a vyvádí se do té západní Evropy. A pak se to daní samozřejmě tam a používají si ty peníze tam, respektive daní tam, zvyšují se za to mzdy, jo, protože ta dividenda už je jednou zdaněná, takže, ale za ty peníze v té mateřské firmě se potom zvyšují mzdy, abych to vysvětlil, to danění, jak jsem to myslel, zvyšují mzdy těch zaměstnanců v západní Evropě. A tam jsou potom ty odvody další do toho rozpočtu těch západních zemí obrovský. Jo. A tam konkrétní příklad. Podívejme se na Škodu Mladou Boleslav, a mateřskou firmu Volkswagen ve Wolfsburgu. Víte, já vám řeknu na rovinu, že
To, o čem, co teďka řeknu velice krátce, by mi potvrdili odbory ve Škodě Mladé Boleslav a zaměstnanci Škodovky. Proč myslíte, že tak protestují pořád? Proč myslíte, že tak tlačí na to zvyšování platů? Ano, můžeme si říct, že 40 000 měsíčně je dost. Ale tak ono je to jinak. Protože oni přesně vidějí... Kolik mají ve Flouzbu. Kolik je... Ne. Chyba. Oni vidějí, kolik vydělává ta Škodovka. A jo. Kolik vyvádí z té Škodovky ten Volkswagen do toho Wolfsburgu. Jasně. A že vlastně ta Škodovka je neuvěřitelně zisková. Jako jo. Že vlastně ty český pracující odvádí skvělou práci. Jo. Jsou ty peníze na samozřejmě na té vyšší mzdy. I s tím, že Volkswagen bude mít ještě velký zisk. Ale oni se jim oprávněně nelíbí. To je přesně to, co já říkám. Jako jo. Přesně to, co já říkám. Že za peníze, které vlastně se vytvoří v České republice, se nezvyšují platy ve Škodovce, jo, o pár drobných, jo, ale zvyšují se markantně platy německých zaměstnanců ve Wolfsburgu. Z naší práce. Jo, a takže typicky Škoda Mladá Boleslav, jako, a já jsem na straně zaměstnanců Škodovky, prostě nezlobte se na mě. Jako můžeme si o tom myslet, co chceme. Ale prostě já hájím zaměstnance Škody Mladý Boleslav a rozumím jejich naštvanosti, když to řeknu kulantně. Protože ten mateřský Volkswagen z toho Wolfsburgu z nich dělá úplný ovce. Jo, a i z České republiky. Je to typická ukázka. Můžeme si stokrát říkat, že tady něco před 20 lety investovali, ale už je to dávno. Ale prostě ty obrovský zisky, který by tady by si zasloužili, aby zůstali v České republice, proto SPD navrhuje. My prostě navrhujeme po vzoru Maďarska, aby firmy musely ty nadnárodní korporace část zisku reinvestovat v České republice. Ale Andrej Babiš to nechce, protože by mu utli dotace potom. Takže vidíte, jak to je a víte, jaký je stav. Je to prostě problém. Tak, máme 21. hodinu, dáme si 4 hodinky, aby si mohl dojíst do občerstvení. A vážení posluchači, ve 9:45 je prostor pro vaše telefonáty a budou číst i SMSky. A protože už těch SMSek je hodně a předpokládám, že bude hodně i telefonátů, tak říkám dopředu, že budu číst jednu SMSku a brát jeden telefon, abych byl spravedlivý. Takže ve 9:45 opět naslyšenou, my se půjdeme s Tomiem trochu občerstvit. Vážení přátelé, je po přestávce, ještě jednou vítám Tomia Okamuru u nás ve studiu. Ano, dobrý Tomio, večer, tobě posluchačům, tak se těším na dotazy. Tak, a tady je právě čas na vaše dotazy a telefonáty. Protože nikdo zatím nevolá, tak tady máme hodně SMSek, tak já vemu první dotaz. Jak daleko je projednávání zákona o referendu a jaké jsou parametry? A co nového s litiem? Děkuji, Liška. Tak, momentíček. Teď bych se nejdřív telefon. Dobře. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer, zdravím vás, jsem pana Okamuru i pana Kapela. Tady Ivan. Ivane, dobrý večer, prosím krátce. Ano, já bych se chtěl zeptat, kdyby pan Okamura mohl prohovořit něco na téma prodej půdy zahraničním občanům. Dostaneme se k tomu, ale my teď čekáme, pane Ivane, já bych prosil, abyste to vypnul, protože teď čekáme na velmi důležitý hovor, který už teďka právě přišel. Dobře, tak já zavolám později. Zavolejte prostě tak hodně. Ano, naschle. Tak a já vemu teď ten telefon, na který jsem čekal. Dobrý večer, pane Kolere. Můžete mluvit, už jste ve vysílání. Já se slyším. Dobrý den, zdravím. Zdravím pana Okamuru, zdravím vás, zdravím všechny posluchače. Pořád je velmi zajímavý a já mluvím. No mluvíte, už jste ve vysílání. Ano, slyšíte mě? No, ano, velmi dobře. Pane Kolere, je to se zpožděním, takže normálně ano, mluvte. Ano, to je s tím zpožděním. No, ano. Jenom bych všem připomněl jednu věc, že třeba tento pořad šířit i pro různé nevěřící Tomáše. Ano. Dále přispívat na pomoc tomuto rádiu. To děkujeme.
mám otázku na pana Okamuru. Minulý týden se objevil na seznamu článek, který se zabýval Vítem Bártou. A tam je psáno, že pan Okamura a pan Bárta spolupracují, mluvím o bývalém šéfovi Věcí veřejných, ano, cestou pana Radima Bárty a nějakého pana Pavliuka, kterého neznám. A mě by zajímalo, zda je tato informace pravdivá. Tomio, slyšel otázku? Ano, přeju dobrý večer. Já jsem úplně překvapen, protože pana Víta Bártu jsem neviděl možná 5 let. Pana Radima Bártu vůbec neznám, vůbec nevím, kdo to je. Taky ne. Já jsem to v životě ani neslyšel, to jméno neznám. A Sergeje Pavliuka znám, to byl asistent, který měl na starosti v minulosti u nás sociální sítě. Jo, to je takový mladý klučina, který má asi 21 let, je to student Vysoké školy ekonomické, který se živí tím na živnostenský list, že obospodařovává a vytváří různé facebookové stránky, dělá tam facebooké kampaně pro různé restaurace v Praze a tak dále. Ale u nás nepracuje 3 roky, jako jo, on byl na živnostenský list a nepracuje 3 roky, ale to je takový mladý klučina, který dřív pracoval, tuším, pro Věci veřejné, asi taky jako student, asi 18 lety, a měl na starosti právě sociální sítě. Jo, je takový internetový fanoušek, který prožívá tohleto. No a jestli si vzpomínám dobře, tak Sergej se přistěhoval, jeho ruský rodiče se přistěhovali do Čech někam do Ostravy, když mu bylo 10 let. Jo, takže nějaký studentík, já jsem ho dřív neznal, ale byl šikovný na ten internet a tohle, ale myslím, že už asi 3 roky u nás není. Ne. No, já jsem vůbec nevěděl, ale to je normální, jeden to byl z mnoha zaměstnanců, který tam takže, pracovali na sociálních. Takže není pravda, že spolupracuješ s Vítem Bártou? Já hlavně nerozumím tomu dotazu, vůbec, proč bych spolupracoval, nebo já tomu vůbec nerozumím. Pan Kohler to někde četl právě, proto se na to ptal. No, já jsem tady nezaznamenal, ale já hlavně nechápu, jak můžu spolupracovat s člověkem, který jakýkoliv politický projekt, na kterém byl, tak vždycky zkrachoval. Že jo, to si myslím, že jenom blázen by mohl spolupracovat, protože my přeci chceme spolupracovat, jako my chceme se SPD nahoru, tak nechápu, jako jaká je tady přidaná hodnota. Já vůbec nevím, já jsem ani u Víta Bárty už asi 4 roky, myslím 4 roky, před 4 rokama jsem ho viděl, před 5 možná naposled. Nevím vůbec. A já ani nevím, co dělám. Člověk. Tak pane Kolere, slyšel jste odpověď? No. Ano, jsem doslova a do písmene potěšen. Ale hlavně tady se šíří pořád To jsou schválně šířené... Ale hlavně, prosím vás, jako to je nějaký nesmysl, jo, protože, jak víte, tak SPD díky volebním výsledku je ekonomicky stabilní strana. My v podstatě vůbec nepotřebujeme, aby nám nějací takovýhle externisti, který ještě to, že mají nějakou zvláštní minulost, tak vůbec je přeci nepotřebujeme na nic. Já vůbec nechápu, jako, víte, to nějaká nová informace, jako, no víte, už se to šíří. To jsou tyhle lživý informace, které se začnou šířit potom v médiích. Vůbec to nechápu. Jako tohle. No a těch ještě bude takový. Bude. Pane Kolere, ještě něco máte? Pane Kolere, máte ještě nějaký dotaz? Ne, děkuji. Uslyšíme se 8. Uslyšíme se, no, ano, 8. Budu se těšit. Ona to totiž může, takže já zdravím pana Kolera, ještě by dodal. Víte, já, protože jsem v marketingu a v public relation... Nemám, děkuji. Já, protože jsem v marketingu a v public relation pohybuju léta, tak víte, oni si je to taky typická vlastně taková jednoduchá marketingová antikampaň. To znamená, že naši politický soupeři a ti, co nás nemají rádi, protože Vít Bárta mě evidentně rád nemá, že jo, jako jo, tak a to vím, jako jo, a dělal všechno proti mně, teď ostatně on byl zatím půjčem v úcvi. Takže asi těžko bych spolupracoval s někým, kdo nám dělal půjč a úplně mě chtěl zlikvidovat, že jo, to jsou úplně smysly, samozřejmě nemá žádnou logiku. A naopak já ho naopak nikdy v životě nechci vidět, protože to, jak mě obvinil tady přes média a zaplatili si to někde, nebo nevím, kdo to všechno to...
že jsem tuneloval Úsvit, pak mě prošetřila policie, zjistilo se, že jsem neukradl ani korunu. Už jsme se tady o tom jsem se neobohatil nebyli, ani korunu. Korunou. Byl jsem prošetřen policií všechny mé účty. A až takhle mě chtěl zlikvidovat jako tyhle ty lidi, tak prostě já se nechci ani vidět. No, samozřejmě, ani vidět, aspoň vidíš. Ani ruku bych nepodal, protože to takovýhle sviňárny, co jsem zažíval, to prostě není možný. Jo. Ten Černoch a ten, jestli vzpomínáte, ne Černoch, že je tady Černoch z Afriky, ale ten Marek Černoch. Ostatně dneska se slyším ze všech stran, to, že si tady koupil letiště tady u Hostivic, že tam má vlastní i letadlo. Ne letiště, letadlo. Letadlo, ale prej to letiště si koupil, jsem slyšel. Tak to zjistím, jako... protože já znám starostu, který... No, ale teď si vemte, že ten člověk vstupoval do politiky, ten Marek Černoch, když vzpomínáte, že má 4 milionovou hypotéku, jo, a poté, co udělali půjč v Úsvitu a nechali si tam všechny ty desítky milionů čistého, tak najednou má sportovní letadlo. Ano. A evidentně je to každému jedno, já bych se ptal, kde na to vzal? Kde na to vzal? Se tady taky ptali. Kde a z čeho na to vzal? Ale... No tak jistě, no tak se můžeme domnívat. No, je to jasný. Takže já jsem jenom chtěl říct jednu věc, že samozřejmě k té marketingové kampani, to víte, blíží se zase eurovolby, takže je to jednoduchá kampaň, kterou předvádí politická konkurence. Zaplatí článek, kde mě očerní, chtěli mě očerní, že třeba spolupracují s někým, kdo má máslo na hlavě, nebo je nepopulární. Aby na mě hodili špatné světlo, jo, stejně jako se neustále ty sluníčkářská média snažili říkat, že prý SPD spolupracuje, nebo za našimi zády je ten hrdlička nějaký, to je ten kmotr ODS, nebo co bývalej. Já jsem ho viděl jednou v životě ještě na Pražském radě, jako na té obrovské akci. Jako já jsem do té doby v životě nevěděl, to bylo teďka někdy v říjnu, protože tam bylo spoustu lidí, tam někdo podává ruku. Pak jsem dodatečně zjistil, že je to on. A prostě já vůbec nemám s ním spojit, nemám na něj číslo nic. Ale zase schválně Lidové noviny, Babišova média, neustále šířili informaci, že kmotr Hrdlička z ODS, bývalý ODS, tady kmotr pražský, že je prý, to byl ten Janoušek Hrdlička, ta dvojice, že jo? Takže je prý za SPD. Já jsem ho v životě neviděl. Jako vůbec jim nemám nic společného. A zase jenom chtěli vlastně podlomit důvěru SPD a zase lhát, jo, protože proti takovéhle pomluvě se v podstatě nemůžete bránit. Jako proti takovéhle pomluvě se vlastně v podstatě nemůžete bránit. To je jako když by sousedi o vás šířili nějaké nepravdy. Jo, třeba o vás budou šířit, že jste nevěrný manželce. Takže vy z toho každý budete mít obrovský problémy doma. Budete to vysvětlovat, přestože to není pravda. Ale prostě jedna paní povídala a už to nahlodá důvěru vám to i v rodině. A to je ten svinský metody. A proto to dělají. Přesně, to jsou ty svinský metody a pořád nahlodávají. A já vždycky na to říkám jednu věc. Podívejte se, ale Okamura přeci nikdy nebyl z ničeho obviněný. Já jsem nebyl dokonce ani u soudu nikdy. Ani jsem nebyl dokonce, samozřejmě ani odsouzený, že jsem nebyl ani u soudu, ani obviněný. Tak kde jsou všechny ty pomluvy proti mně? Jak prej popírá holokaust, tuneluje Úsvit, je to tady Janek Xenofob, rasista, všechno. Kolik na mě bylo desítek trestního oznámení? A na rozdíl od politiků jiných stran, každá jiná parlamentní strana de facto, téměř každá, má ve svých řadách odsouzeného nebo vydaného politika. My nemáme nikoho. Nikdo v SPD, nikdo z našich poznání, já jsem nebyl nikdy obviněn ani odsouzen, dokonce ani obviněn policejně z ničeho, protože jsem nikdy nic neudělal. Vždycky jsem byl poctivej. Takže to je moje odpověď na všechno. Tak kde jsou ty pomluvy? Pořád mě pomluvají tyhle ty média. Pořád jsou zaplacení novináři a politická konkurence. Ale tak co jsem teda reálně udělal na rozdíl od nich? No nic, udělal vlastně nic. Jednu věc. No. Seš předseda úspěšného hnutí. No, jenom máme vlastenecký program. Nejde s tím. No jasně. A to je i otázka, mimochodem, kdyby vám cokoliv říkali vážení, že vím, že mnoho z vás podporuje SPD, kdyby vám dokoliv okolí říkalo Okamura takový makový, tak za co jsem byl odsouzený? Ale byť obviněný, jestli jsem byl z něčeho. No nikdy z ničeho. Nikdy z ničeho. Protože vždycky se ukázalo, že je to lež. A vždycky jsou to titulní strany, že na Okamura je trestní oznámení. Vždycky ty politické neziskovky jsou domluvený už těma médiama se Seznam zprávama, s Lidovejma novinama. To jsou vždycky plný články i Český rozhlas, Česká televize, že Okamura z něčeho, že na něj dali trestní oznámení. A pak už nikdo nenapíše, že vlastně všechno padlo pod stůl, že jsem nic neudělal. A takhle oni nahlodávají moji nedůvěru, proto v podstatě přestože jsem nikdy nic neudělal, pořád to je stejný Tomio. Tak tady čtu, že 60% lidí mi nevěří. Ano, co se týče důvěry, tak jsem vždycky někde třetí, jo, takže za to samozřejmě děkuju. A já vlastně nevím, co jsem komu udělal. Já jsem přeci nikdy nic neukradl. Já jsem nebyla ani nikdy ve vládě, takže ani žádnou zakázku jsem nemohl nikomu přiklepnout. Jako, to opravdu člověk se nestačí divit, kam ale ty mediální kampaně jdou a ty novináři to velmi dobře ví, že pořád útočí, nahlodávají lidi a prostě ten prostor pro vysvětlení, když jsem byl naposledy pozvaný do České televize. Kolik je to měsíců? 2, 3?
Jo, k Václavu Moravcovi do otázek jsem nebyl pozvaný 4 roky už. Jo, a nikomu to nevadí, ani v té české televizi. Rada pro rozhlasové televizní vysílání, přestože dáme si, že se nekoná vůbec. Nic nedělají, protože členové rady pro rozhlasové televizní vysílání jsou političní nominanti a má tam většinu samozřejmě ty vládní strany, ale i už je hnutí ANO dneska. No, takže... Pojďme k těm otázkám. Tady se ptala Eliška, co nového s litiem? No, tak u toho litia, teď to trošku uslo, my to sledujeme. My samozřejmě, jak by se něco pohlo, jak by hrozilo to, že by to tady mělo jít zase do zahraničních rukou a podobně, tak samozřejmě na to upozorníme. Ale teď to uslo, u nás to má na starosti kolega, který to sleduje. A máte pravdu, že teď jste mi to připomněli, že v loňském roce jsme to sledovali pečlivě, není tam nějaký exces, jo, ale pořád je problém jeden, že... Bohužel ta vláda hnutí ANO, ČSSD a KDU ČSL přiklepla ty průzkumné práva té australské firmě. A podle horního zákona bohužel platí, že ty, když má někdo práva na průzkum, tak mají přednostní právo těžby. A to je problém. Takže v podstatě Andrej Babiš k tomu přistupuje taky pozitivně, ovšem v negativním slova smyslu. Jo, on v podstatě s tím vůbec nic nedělá. Jo. My jsme teďka otevřeli debatu, já jsem interpeloval teďka premiéra, už mi přišla odpověď, že oni jsou určité jakoby daň prostě z těžby. A u toho litia je hrozně nízká, že u těch surovin. Tuším, že to snad jenom 1,5%. Nevím. No já si teďka na to odpověď úplně z hlavy nepamatuju, že jsem jako nevěděl, že ta otázka padne, ale tam je snad maximálně hranice asi 8% nebo 9% je určená, nebo 12% snad, jakoby z té ceny té horniny, že je možno, že si stát řekne za tu daň. Jo, a já jsem vyzval vládu Andreje Babiše, aby to minimálně zvýšila tak, aby to přestalo být lukrativní. Oni mi ale odpověděli, na to si pamatuju, vláda Andreje Babiše, že teď je to nastaveno, tuším, do roku 1921 nebo 2022. Teď s tím nemůžou hýbnout, protože to nastavili v minulosti, vláda to nastavila v minulosti. Sobotkova. Ano, myslím, že to byla ta Sobotka, to si ka nepamatuju, ale určitě to bylo takhle v nějakém tomhletom horizontu. A že by jsme mohli být terčem žalob jako Česká republika za zmařený zisk, kdyby to prý vláda teď hned zvýšila. Neboli, skutečně opět běží čas. Protože jestli to ta australská firma začne těžit teď, tak v podstatě tady státu odvedou, tuším, že u toho litia je dneska asi jenom 1,5%. Pakatel úplně. No, úplný pakatel, jo. Já jsem teda vyzval premiéra a premiéra v té interpelaci, ale zaměřím se na to, děkuji za ten dotaz. Já si to poznamenám do diáře a hned se na to zaměřím tento měsíc a znova budu interpelovat premiéra, takže si potom řekneme co a jak. No. A takže dneska skutečně úplně zapakatel by to těžili a vyváděli si zisk. Takže my se aspoň snažíme to obšancovat i těmito metodami, aby vláda musela usnesením v podstatě zvýšit tu daň, tak, aby to přestalo být pro ně v podstatě až tak lukrativní. Jo? Takže snažíme se všema směrama. Takže děkuji za to připomenutí a znova se to podíváme. Nicméně sledujeme to i celý loňský rok, aby nedošlo k žádnému posunu od toho stávajícího stavu, kde se dělá ten průzkum. Jo? Tam je to nasmlouvaný, takže to taky udělala minulá vláda, jo, takže co teďka, jo, to přeci prodloužil ještě ministr Brabec za hnutí ANO, pak se vymlouval na Havlíčka z ČSSD, ale Brabec to přeci posvětil, on to posvětil a potom Havlíček z ČSSD konal, jo, takže zase Andrej Babišovi to prošlo všechno, 30% dostal ve volbách, já nevím, jestli ty lidi jsou slepí, to se není úplně možný, jemu přeci vůbec nejde o český národní zájmy. Ne, nejde. No. Mám tady další SMSku. Moc vás zdravím, pane Kapala, taky vítám našeho českého samuraje Tomia. Vše nej do nového roku, pánové. Tomio měl pravdu a věřím mu ještě víc než žít dřív. Babišovi se nedá věřit. Tomiovi věřím. Pánové, co si myslíte o tom, že Arabáš mával na Silvestra na Václaváku nožem? A tak už je tu máme v plné parádě, píše posluchač Petr. Tak, děkuju moc za tu milou SMSku. No tak máte pravdu. Teď ostatně to se už o tom šeptá v uvozovkách a všichni víme, co se dělo na Václavském náměstí. Já ty informace mám taky od lidí, říkají mi je, včera mi je říkali mi je i dneska, že prostě to, co se dělo na Václavské náměstí na Silvestra, že skutečně tam byla celá řada těchto typů migrantů prý. Já jsem tam nebyl, já jsem byl mimo Prahu a skutečně tam došlo k nějakému obtěžujícímu jednání. Jo? Nejenom k tomu, došlo k tomu, že on sexuálně obtěžoval nějaké ženy a potom se tam byla nějaká potyčka. A on byl policií zadržen a dokonce
zaútočil kopy nohou do té záchranářky, do té rychlé lékařské pomoci. Ale potom se budeme bavit, až tady budu mít Zdenka Chytu, který to tam monitoroval. No jasně. Já jsem v každém případě chtěl dodat, to je přesně ono, vážení. Kudy se to vždycky snaží ty ostatní strany bagatelizovat, vláda, ty takzvaný demokratický blok, že se nic neděje tohle, ale promiňte, je mě 46, já si moc dobře vzpomínám, jak to tady bylo před 10 lety, jak to bylo před 15, před 20, já nemám tak krátkou paměť, jako kdyby to bylo včera. Teď jsme úplně v klidu chodili po centru Prahy, nikdy žádný cizinci, já nejsem jako xenofob, protože já jsem napůl Japonec, ale žádný nepřizpůsobiví cizinci nás tady neobtěžovali. Vážně, vzpomeňme si na to. Neobtěžovali nás tady žádný nepřizpůsobiví cizinci. Nebyli tady ani nějaký rumunský kapsáři. Ne. Prostě normálně v republice jsme věděli, jsme chodili tady doma po Praze, jo, anebo jinde, cítili jsme se doma, rozuměli jsme si, měli jsme všichni přehled takový tam lidský. Nemůžete ještě, musíte vydržet, jo, až dohovoří tam, jo. Jo, měli jsme vždycky, vzpomeňte na to, že jsme vždycky měli přehled o tom, co se kde šustne. Jako nemáte taky pocit, že jsme ve vlastní zemi ztrácíme přehled, co se tady děje? Jako nemáte pocit, že jsme začínáme obklopený lidma, který vůbec nevíme ani odkud jsou, kde jsou, a že se tady prostě hasí požár, vždycky někdo někoho obtěžuje. A jako vlastně slušný člověk je v defenzivě dneska. Jo, že pořád tak musíme být ve střehu. Ale to prostě není normální stav. A my jako SPD jsme jediná strana, která říká, vážení, na to my si prostě nechceme v SPD říkat, nebudeme si na to zvykat. Jenom potřebujeme silnější mandát, abychom znovu vrátili tu Českou republiku do toho stavu. A já trošku teda si šáhnu do svědomí, když mi bylo 15, 16, byli jsme na střední škole, no tak jsme se třeba s kamarádama na venkově, na chatě jsme se, anebo tady někde jsme se prostě na okraji Prahy, já jsem byl v Malšicí, jsme se třeba trošku něčeho napili a přiznám se, no tak občas jsme mě to a vzpomínám, jak jsem jednou usnul na lavičce, tak to takový pubertální exces, ale já myslím, že každý jsme něco dělali. No a já jsem se ráno normálně vstal, měl jsem všechny věci u sebe a šel jsem domů, ale ani tenkrát by mě nenapadlo, že by mě někdo ublížil. No vůbec mě to nenapadlo, prostě jsme byli v klidu a šli jsme domů. A dneska si řekněte, ale vážení, přeci si na to nebudeme zvykat, nechcem si na to zvykat jako SPD. Já vím, že nám tady Andrej Babiš další říkají, že to je normálně, že si máme zvykat a pořád říkají, že jsme jedna z nejbezpečnějších zemí světa. No tak proč nás tady pořád někdo okrádá, vykrádá, proč každý z nás má kolem sebe někoho, kdo už byl okraden nebo byl terčem nějaký pobudu. Ano. To prostě není normální stav. Neříkejme, že je normální stav, nezvykejme si na to, prosím vás. Tak teď máme ten telefonát, teď můžete hovořit. No, dobrý večer, dobrý pane večer. Kapale. Zdravím Tomia Okamuru a chtěl bych mu říct, že ještě za Paroubka jsem byl volit sociální demokracii, ale teď už 2 roky tvrdě hájím jeho pověst. A strašně bych mu přál úspěch v evropských volbách. A akorát si dávám otázku a ona směřuje i na něho. Co se stane, pokud vlastenecké strany těch eurovolbách uspějí. Jestli si myslí, že majitele zeměkoule jen tak lehce to pustí z rukou. Já mám obavu z toho, že dají povel těm svým manažerům a nakonec dojde nejhoršímu. Jestli by se mohl k tomu vyjádřit, co všechno se může přihodit. Dobře, děkujeme. Tak. Já taky děkuji a poslechnu si vaši odpověď. Naschledanou. Tak děkuju moc za milá slova a za podporu. No tak samozřejmě se připravme na nejhorší scénář v tom případě. To je přeci jasné. Tak teďka vidíte, kdo Evropské unii vládne. Je to Juncker, je to Merkelová, je to Macron. To jsou ale jenom poskoci. No, tak pochopitelně, ale je to ta exekutiva. Je to exekutiva. Jo, takže to si řekneme na rovinu. Jo? A exekutiva se řídí podle někoho nebo nějakých pravidel, ale to už je zase jiná debata. To znamená, ano, pakliže se potvrdí mandát těmto, řekl bych, eurofilním stranám, a pakliže zůstanou silní jako dosud. Ne, tam byla otázka, když vyhrají ve velkém množství vlastenecké strany, jestli došlo by k té reorganizaci, zrušení současné Evropské unie a nastolení té správné, tak já to jestli by
tady nevyvolali radši ti globální mocnosti tu válku, aby to tady zničili. No tak pochopitelně, tak já to tady obrátím. Aby to pustili, aby to, že to nechtěli pustit z ruky. No pochopitelně, že to bude boj. Teď se podívejte, co zažívá premiér Orbán v Maďarsku. Jako, jo, teď to prostě bude absolutní samozřejmě boj proti nám. Ale teďka je důležitá hlavně jedna věc, pojďte se, my to zvládnem. Já, jako je všeobecně známo, že mým přítelem je a kolegou je Matteo Salvini, mým dlouholetým přítelem kolegou je kolegyně Marine Le Pen, Gerd Wilders, Hans Christian Strache, předseda rakouských svobodných a dneska vicekancléř. Teď mi zrovna přišla od něj SMS-ka, takže mi teďka přál taky do nového roku, my si posíláme SMS-ky, že jsme díky naší frakci v úzkém kontaktu, když ještě nebyl ve vládě rakouské a všichni jsme silní. Všichni jsou to podobné typy, že my se nenechám vykolejit. My jsme pod takovým permanentním terčem různých antikampaní, že my jdeme dopředu a stojíme za svým programem. To znamená, stane se to, pakliže vlastenecké strany zásadně posílí, no, že budeme prosazovat náš program a naší politiku. To znamená, my budeme žádat, aby se ukončil diktát Bruselu, nebo když to přeložím do srozumitelných slov, aby tady nebyly ty nesmyslné nařízení a směrnice Evropské unie. Přestala v podstatě platit Lisabonská smlouva. Ano, chceme, aby přestala platit Lisabonská smlouva. Chceme, aby to byla co nejužší spolupráce. My jsme proevropská strana. Ne, že ne. No tak, kdo by byl, máme něco proti Italům, Francouzům, máme něco proti Rakušanům, no tak to rozhodně ne, teď tam většina lidí je normálních pracujících lidí, že jo, rádi si s tím popovídáme, rádi si tam jedeme třeba, já nevím, na hory, že jo, teda v Rakousku jsem na horách nebyl, ani nepamatuju možná nikdy v životě, ale prostě rádi se podíváme třeba do Říma, nebo já nevím kam, že jo, teď to není nic proti ničemu, ale my jsme pro co nejužší spolupráci suverénních a svobodných evropských zemí. To znamená, už jsem to říkal, je to situace před Lisabonskou smlouvou, není to tak dávno, všichni si to pamatujeme, je to vlastně původní EHS. No a co nejužší spolupráce suverénních evropských států, to je náš model. To je náš model, to znamená volný pohyb občanů EU, ale to znamená, že si každá země může kdykoliv prostě mít ochranu hranic svých. My si budeme rozhodovat, kdo u nás bude bydlet, naši rozpočtovou politiku, migrační politiku, budeme si rozhodovat i naše prostě zákony, všechny na základě prostě mandátu zešlých z naší voleb. A nikdo přeci nemá nic proti co nejužší spolupráci suverénních evropských zemí. To by byl jenom hlupák, to, že kdo by nesnášel Rakušany, nesnášel prostě Italy, takhle to opravdu je zase úplně nerozum, že jo. My přeci chceme spolupracovat na základě vzájemné výhodnosti s ostatními, takže to by byla ta změna, to máme v plánu celá naše frakce, už to Marine Le Pen taky zveřejnila, prostě ukončit diktát Bruselu a spolupráce, co nejužší spolupráce suverénních evropských zemí. Další SMS-ka. Dobrý večer, pánové, podle oficiálních údajů preference SPD výrazně poklesly. Jaký skutečný současný stav odhaduje Tomio? Do nového roku přeji SPD nárůst alespoň na 15%. No já bych Bohumil z Jižní Moravy. Děkuji za tu otázku, ale teď nevím, co berete za oficiální údaje. Před chvílí jsem to říkal, přes 14 dní nám známá renomovaná agentura Median, a proběhlo to všema médiama, dala 10%. A přes stejnýma 14 dnama nám agentura CVVM spojená celá léta, a je to všeobecně známé, z ČSSD nám dala 4%. Tak teď mi řekněte, který oficiální údaj máte na mysli. Jestli těch 10% od Medianu, agentury Median, nebo CVVM, které nám dávalo vždycky o 5% méně, než nám dává. Jo, to znamená, tak jestli se podíváme na Median, tak máme 10, agenturu Median, jestli na CVVM, tak 4. No tak buď to budeme průměrovat, nebo uvěříme jedné, nebo druhé. Takže jako těžko říct a já prostě důležitý je, aby jsme přišli všichni k volbám a v říjnu budou klíčové volby a uvidíme, jak to bude v volbách reálně, že jo, ale tak teď nevím, no, tak si vyberte, který co z toho je teda vlastně správný a co kdo platil a neplatil. No. Tady je. Ale děkuji moc za podporu samozřejmě. Zajímavá SMS-ka. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Okamura, co se týká odbudovací směrnice Evropské unie, tak podle článku 346 Lisabonské smlouvy je vnitřní a vnější bezpečnost národních států výhradně v jejich gesci. Stejně jako nakládání, výroba a obchod se zbraněmi, které nejsou výlučně určeny k vojenským účelům. Podplukovník Pavel Černý z Liga LIB
Ohledně tohoto spustil petici. Přeji vám a posluchačům vše nej do nového roku. Michal z Havlíčkova Brodu. No, ale tak v tom máte pravdu, ale to přeci není v rozporu s tím, co jsme tady říkali. My jsme ani nic takového neříkali. Neříkali jsme nic. Protože tohle to přeci, že si české zbrojní firmy obchodují sami podle svého. Samozřejmě otázkou je, do jakých problematických destinací, protože jak víme, tak i do arabského světa proudí obrovské zakázky prostě českých zbraní. Problémem je, že to často přes zprostředkovatele, že se to, a to jsou veřejně známé příklady, prodá třeba na Slovensku a potom slovenské firmy to přeprodají dál, že jo, a všechno to zvědomím v podstatě těch firm a tím se obchází různé prostě země, nebo se přeprodá do jiné země, i třeba mimo evropské, kde embargo není a ty to pak přeprodají dál, takže jako jsou problémy, ale to, že prostě Česká republika, jak víte, je Saúdská Arábie konkrétně, což je v podstatě salafistický režim, v podstatě nejhorší islámský režim společně s Katarem a s Islámským státem, to znamená, jak se usekávají ruce tam, že jo, a je tam kamenování. Takže dokonce, co týče exportu českých zbraní, tak v loňském roce byla Saúdská Arábie na 4. místě. Export českých zbraní z České republiky. Já jsem vyzýval ve sněmovně, jenom připomenu, je to 2 měsíce, vyzýval jsem a dokonce to sněmovna odsouhlasila jako bod. Ale záhy se pak na ten bod už nikdy nedostalo. Já jsem vyzval k sankcím vůči SPD. My jsme navrhli, aby Česká republika uvalila sankce na Saúdskou Arábii za to, co předvádí v Jemenu. A také za tu vraždu toho arabského novináře na saúdsko-arabském konzulátu v Turecku. Samozřejmě, ale nikdo se k nám nepřipojil finálně. Sice nám odsouhlasili bod, ale na projednání toho bodu už se nikdy nedostalo. Jo, to znamená, my prostě podívejte se, co je to za politiku. Takže my na jednu stranu se jakoby tady bojujeme proti Islámskému státu, jakoby Česká republika, pojďte se, co ten Babiš předvádí s tím ČSSD a s KSČM a minulé volební KDU ČSL. A zároveň toleruje, odmítají dát embargo na vývoz zbraní Saúdské Arábie, která, jak víme, je hlavním sponzorem byla Islámského státu. Tak, vážení přátelé, co k tomu dodat? K tomu? V Jemenu probíhá úplně neskutečná, Saúdská Arábie tam předvádí neskutečnou prostě vyvražďování v podstatě. Tam je genocida místního obyvatelstva. Jo, prostě genocida místního obyvatelstva. A naše vláda mlčí, respektive podporuje vývoz zbraní do Saúdské Arábie. Jako, já kdyby byl ve vládě, to okamžitě utnu tohleto vážení. Já vím, že budu okamžitě pod placenýma antikampaněma českých zbrojařských firm, který mě ze mě budou dělat toho nejhoršího člověka, budou mě kriminalizovat. Ale tak do pytle, tak kdy to už to posuneme? Já jsem na to připraven, ale potřebuju podporu voličů prostě. Tak prostě je potřeba opravdu přijít volbám, je potřeba, aby jsme přesvědčovali lidi. Ale další konkrétní příklad, co se tady děje prostě, to přeci je šílený. No a co týče té armády, no tak máte pravdu, ano, proto máme českou armádu. Ale řekněme si, co se chystá v Evropské unii, teď o tom mluvili Macron. Jako teď už to znova opakovaně to tlačí. A to je takzvaná evropská armáda. To znamená, jaká evropská armáda? Kdo jí bude velet? To jí bude velet zase Evropská komise v čele s Junckerem a s Merklovou. To znamená, to je úplně nepřijatelná záležitost. Podívejte se, jak se to začíná posouvat, aby naši vojáci sloužili ve jménu globalismu pod cizím velením. A úplně teda vrcholem je teďka výzva teda německého Bundeswehru, jako jo, aby se hlásili prostě zahraniční občané, včetně českých občanů do německé armády. No tak to mi připomíná skutečně teda, omluvte mi to srovnání, ale Waffen-SS, což jsou vlastně jednotky cizinců z okupovaných území, vlastně nacisty za druhé světové války, no, který tam hajlovali s nima a podobně a v podstatě snažili se udržovat politiku Německa v těch zemích. No tak, vážení přátelé, to teda musíme úplně odmítnout. Jo, tady se k tomu mlčí, vláda Andrej Babiše k tomu tak mlčí. No, ještě si teda dovolím říct jednu věc, a to je ta úplně siva, to jsou ty ukrajinský banderovci. No, to je strašně. No, teda, vážení přátelé, já myslím, že jste to všichni zaznamenali, ale Ukrajina přijala v prosinci zákon, kde dělá válečné hrdiny nově i z banderovců za druhé světové války. Banderovci, který svýma zvěrstvama, mučením, úplně překonali snad veškerý zvěrstva, které se kdy děli. Jo, já jsem to popsal ve svých facebookových příspěvcích úplně podrobně. Dokonce Facebook mi zablokoval včera fotografii k tomu příspěvku, kterou jsem tam dal, protože byla příliš drastická. Jo, ale vzpomeňte na film Volině. Jo, tam je to, myslím, popsáno velmi dobře. A vyvražďovali Čechy, Poláky, Židy, napichovali na kůl prostě. Je to úplně největší zvěrstva dětem, co vůbec dělali, vyrvávali plody z lůna prostě matek, jo. Tomu se říká pochodeň, teď jsem zapomněl, jak se ta pochodeň jmenovala, že malé dítě opásali rychle snopem slámy,
svázali to a zapálili ho. Takže to dítě běhalo zapálené, sem tam křičelo a oni ho nechali takhle upálit zaživa. Prosím vás, a tohleto česká vláda nedokáže odsoudit. Oni vyvražďovali český občan ještě v roce 1947, útočili na území Československa. Dokonce tam museli být vysílání československý vojáky, vraždili v pohraničí. Úplně zvířata nejvyššího kalibru. Jo. Proto taky mimochodem volinští Češi takzvaní, že jo, to je ta česká menšina na Ukrajině, se nepřidali k Majdanu. Protože v každé rodině volinských Čechů, v každé rodině mají minimálně jednoho příbuzného, babičku, dědečka, kterého upálili zaživa nebo anebo zavražili banderovci po druhé světové válce. Protože jsou vlastně náckové ukrajinští, no. Že jo, jo. Tak kdokoliv to nebyl Ukrajinec, tak ho brutálně vraždili nebo ho prostě umučili zaživa, jo. To znamená, jako, a oni to přijmou ten zákon, že z nich dělají nově váleční hrdiny. Jo, ten má fašistický režim, já to říkám celou dobu, podporuje ho celá Evropská unie, včetně prostě Babišovy vlády, včetně Schwarzenbergů a všech těch demokratických bloků, všichni mlčej. Jediný SPD se ozvalo. Jak to, že nedalo ministerstvo zahraničí protestní notu? Co to má znamenat? Teď vraždili naše občany, to prokazatelně, všichni to ví přeci, jak to je. Jo, jako to je prostě zmapovaný tak podrobně ty banderovci. No, teď ten Babiš, to je strašný, jako to je přeci hrozný, kde je prostě nejenom hrdost jakákoliv národní, prostě ta připotentočkovanost vůči té Evropské unii, to prostě přeci jakýkoliv normální národ by okamžitě dal protestní notu, že není možný z banderovců udělat váleční hrdiny, který tam ještě budou mít rentu potom na Ukrajině. No ale Ukrajinci Porošenko už to přijala, všichni mlčejí. Už prvního ledna tam byla i pochodňová od banderovců. No tak on byl ten pochod takzvaného pravého sektoru, což jsou následní banderovců, už byl i teďka v loni, že jo, před loni taky. A ukrajinská vláda přeci k tomu mlčela, protože takzvaný pravý sektor byl vlastně součástí toho Majdanu, že jo. Takže jako já vám řeknu, že omlouvám se, že jsem teďka vedl trošku monolog, ale jako ta bezmoc, jako jo, ta opoziční bezmoc, já bych udělal v tom pořádek ansvaj, ale jako v dobrém, politicky, prostě politicky vyspělé, ale prostě to by se nemohlo stát, kdyby SPD bylo ve vládě. To by se, samozřejmě Andrej Babiš by přišel možná o část dotací, protože ČSSD je servilní, že jo, sužované svými problémy, ale prostě ten pojem vlastenecká politika, prostě háj národní zájmy, podívejte se, jak je široký ten pojem. Popisujeme si to tady celý pořad. Ale vážení, souhlasíte s tímhletím jednání? Opravdu znova říkám, vysvětlujte to prosím okolí. Jako to prostě je strašný přeci, strašný tohleto. Já bych se vrátil ještě k tomu článku 346 Fredonské smlouvy, že je otázka vnější a vnitřní bezpečnosti výhradně v gesci státu. A já na to mám repliku. A vy si myslíte, že by vláda pod premiérem Andrejem Babišem toho článku 346 využila a nebo by sklapla podkladky a plnila ho? Andrej Babiš nepůjde proti Evropské unii, protože by přišel o dotace. No jasně. On tady se postavil proti globálnímu paktu o migraci a hned z Evropské unie mu vyhrožovali zastavením dotace, tak on okamžitě Česká republika odsouhlasila globální uprchlících, aby zase ty dotace získal. Což je to samý bleně modrým. Přesně no, tak. No, podívejte se, tak přeci to vidíme. Evropská unie, vedení Evropské unie, Macron a další prosazují evropskou armádu. Což v podstatě bude nástroj, který se úplně vymkne na už vedení České republiky, který bude v podstatě v budoucnu, bude, to je prostě hrozba, která bude prosazovat tu neomarxistickou politiku Evropské unie. Že oni zakročí tam, to znamená, řeknu vám takhle, zakročí proti neposlušnému státu, případně, nezakročí proti migrantům a tak dále prostě, jo. A podívejte se, abych šel k té tvý otázce. No tak, odsoudil Andrej Babiš Evropskou armádu, myšlenku Evropské armády? No neodsoudil, takže odpovídám. Jo, tak to je přeci strašný, tahle ta politika. A nejhorší je fakt ta bezmoc. My jsme získali přes 10%, děláme, co můžem. Ale vidíte, jak prostě je to komplikovaný v té sněmovně. Je, kdy my tady prostě upozorňujeme, agitujeme, já jezdím celý rok po akcích, prostě ovlivňuje mi to opravdu negativně i můj soukromý život, protože jsem pořád pryč, jo, jsem byl, jo. A stejně prostě v podstatě je to takový běh na dlouhý lokte. No. Proto mi nezbyt. Je to opravdu na lidech, jo, v květnu budou důležité volby, znova musíme ukázat, že ty naše myšlenky prostě, že mají podporu voličů. Máme tady dotaz od posluchačky Ivy, pravidelné posluchačky. Dobrý večer, pánové, přeji vám úspěšný ve zdraví a štěstí prožitý rok 2019.
Pane Okamuro, o Istanbulské úmluvě víme už dost dlouho, tudíž bylo dost času si vyjednat návštěvu pana prezidenta a předat informace o té úmluvě jemu. Přímo. Jiná strana ten zájem nemá. Pokud se dívám občas na záznam z poslanecké sněmovny, je to síla. Když sedíte nahoře na vedení sněmovny vedle toho piráta, tak ten vám tam často nahlíží do těch materiálů. Nepracujte tam s daty, které si chcete nechat pro sebe, píše Iva. No vidíte, a já jak se pořád soustředím a něco si tam čtu v počítači, protože já v počítači mám uloženo, já jsem v tomto pohledu moderní člověk, jsem zvyklý pracovat se svým laptopem, pořád mám u sebe v tašce, tak já tam mám pořád materiály, jo? Já tam mám pořád texty a prohlížím si právě a pročítám si různé podklady, které mi posílá sekretariát, které si vyžádám, na zákonech tam pracuju. Takže já si nehraju tam hry na počítači, jo? Naopak já jsem takový zasmušilej, tam mi říkají lidi, že jsem zamyšlený, že pořád tam něco čtu a načítám si, jo. Ale vidíte, nikdy jsem si nevšiml, že ten pirát, ten Pikal mi kouká do toho, že jak já koukám do monitoru, tak děkuji za to upozornění, no tak to... Je tam totiž, co tam máš? No, tak to je velmi nepříjemný, no, vidíte. Druhou věcí je, co jsem ještě chtěl říct k těm preferencím velmi krátce, podívejte se. Ne, k tomu prezidentovi. Jo, takhle, k prezidentovi. No tak zaprvé, jo, já až budu s panem prezidentem mluvit, tak mu se ho zeptám, ale bohužel mám jako špatné tušení. Protože prezident Zeman, Miloš Zeman a Václav Klaus, vážení přátelé, když něco řekli veřejně, nikdy názor ještě nezměnili. Je to známá věc. Oba dva, já jsem s prezidentem Václavem Klausem mluvil dneska při obědě, protože my se pravidelně vidíme, máme společného kamaráda, jo. Takže se jednou měsíčně vidíme na obědě, promluvíme si spolu opravdu na pár minutek, jenom co a jak. Většinou teďka mluvíme o volbách do Europarlamentu a takhle, protože pan prezident Václav Klaus je absolutně zklamaný z ODS, on úplně to prostě, až bych řekl, že už ji nesnáší. Protože on je takovej, on vidí ty věci podobně jako my, že jo, opravdu prostě vidí ty problémy, vidí to, jak se chová Evropská unie, co to je za zrůdný projekt. A ta ODSka je prounijní a on i dneska mi říkal, že prostě to je úplně oči v sloup, když jsem řekl, jako když jsme teda glosovali jednotlivé politické, tak ODS úplně oči v sloup, jo, říkal hrůza, jo, nebo takhle nechci mu vkládat toto, ale prostě takového něco. No, ale chtěl jsem říct jednu věc, jak Václav Klaus, tak jako Miloš Zeman, nikdy nezměnili názor, co řekli veřejně. Kdyby šli proti zdi. A takže on řekl veřejně, že to podepíše. Přesně. Takže já při vědomí tohle toho jsem se k němu jakoby požádal jsem o schůzku. Budu mít příležitost s ním určitě mluvit. Není problém si kdykoliv schůzku domluvit, ale jako ten Miloš Zeman je v politice prostě 25 let, jo, nebo ještě díl, nebo 30 let téměř. A nikdy nezměnil názor, co řekl veřejně vážení. Jo, starý opadla, novým kousku nenaučím. Bohužel je to smůla, ale samozřejmě, že mu to řeknu, že jako v tom smyslu, že mu to vzkážu určitě, jako jo, udělám to vám jako slibuju, dostane se to jeho sluchu, ale prostě... Nevěříš, že změní názor? Ne. A co se týče ještě preferencí krátce, víte, já už jsem říkal před půl rokem našemu poslaneckému klubu SPD, našim poslancům, uvidíte, že jak se budou blížit evropské volby, tak nám budou dávat pod 5%, možná nám dají jenom i 3 nebo 2%. Protože ty agentury jsou tak placeny a mnoho z nich je opravdu těch sluníčkářských sociologů navíc, takže jsou o tom dokonce přesvědčení, že prostě SPD musí zmizet z politické mapy, protože oni opravdu mnozí, nejenom, že jsou placeni, ale skutečně, jak oni mají, to jsou ty sociologové z těch filozofických fakult, těch fakult sociální věd, tak já jsem ke svému překvapení zjistil, že je tam skutečně celá řada lidí, kteří bytostně věří tomu, že Okamura a SPD jsou nepřátelé, protože jsou vlastenci. Oni pohrdají vlastenectvím. Úplně, a nenávidí vůbec vlastenectví, slovo vlastenec a patriot. Oni totiž se necítí jako Češi, ale jako euroobčany. Tak a v podstatě úplně nás nesnáší a pohrdají jenom, že řekneme slovo vlastenec a patriot. Nás doslova nesnáší, musím říct. Jo. Je v nich nenávist obrovská a že oni si bytostně myslí, že Česká republika má být součástí vlastně, že to má být Evropan, ten národ, Evropan, že má být, že ne Češi a Moraváci, a že skutečně, že Evropská unie je skvělá a že je potřeba všechno dělat podle té politiky z Bruselu. To znamená, dochází naše slova, první to jako obvykle udělalo CVVM, že nám dal schválně po 4, jak jsem říkal, jiné agentury dávají 10,
ale připravte se na to, že jak se budou blížit eurovolby, bude to 5, 4, 2, 3, aby nás lidi pokud možno nevolili, aby nás úplně zlikvidovali. Samozřejmě průzkum nevěřte, protože víte, jaký jsme měli vždycky skutečný výsledky ve volbách, jako v těch celostátních především, jo. Jo, vždycky ten výsledek byl pěkný, protože náš volič se nechal obalamutit a ví, že je to jinak. Jo. To znamená, opět je potřeba mluvit s lidmi, vás chci poprosit vysvětlovat to občanům, aby věděli, jak a co, a hlavně, abychom přišli k volbám. Bude velmi nízká volební účast, vážení přátelé. V minulých eurovolbách byla účast pouze 18%, což by měla být výhoda pro SPD, protože ale nesmíme to podcenit, nesmíme si říct, že lidi přijdou k volbám. Ne, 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 k těmto volbám lidi nepřijdou. To znamená, strana jako SPD, která má skalní voliče, jo, tak skutečně se vám chtěl požádat, aby všichni jste si udělali čas, bude to v květnu ty volby. Přijďte k volbám a můžeme udělat velmi dobrý výsledek. Jako jo, i kdyby přišla polovina našich voličů, který nás volili ve sněmovně, tak uděláme, tím nemyslím, že by nám odpadli, ale protože prostě ty volby spoustu lidí nelákají. Ale přeci je to naše hlavní téma, jedno z hlavních témat SPD, takže my musíme jasně říci, že nechceme euro. Jo, protože ODSka řekla, že euro chce přijmout, ale až to bude výhodné. Ano, teď to řekl to předseda poslanců ODS Stanjura. Teď to řekl v prosinci. Ano, oni chtějí euro přijmout. My říkáme nikdy, protože je to znak naší, je to nejenom znak naší suverenity, ale je to jeden z mála ekonomických nástrojů, jak si pohlídat vlastní prostě rozpočtovou politiku a naší suverénní prostě, řekl bych, státní politiku vůbec ekonomickou, jo. Ani ODS už takhle nevidí, oni říkají, že přijmeme euro. A kdy to bude výhodné? To nebude přesně nikdy výhodné, když ztratíme pod kontrolu vlastní měnu. Jo, to znamená, opravdu je to, takže se vás chtěl jenom požádat, je potřeba ty eurovoly přijít a už dnes je na tom potřeba pracovat. Tady je otázka Petra Spoděbra, to je, už jsme o tom hovořili o Banderovi, takže vemu další otázku. Měla bych dotaz, zda se pane Okamura již dostal pozvání od Moravce, tak to jsme se tady o tom taky bavili. Ne, 4 roky už jsem nebyl pozván. Takže jako, a je to každý, mluvím o tom v televizi všude, podívejte se, jak ta česká televize, mají mafie. Jako vůbec nefungují kontrolní mechanismy, nedodrží zákon o české televizi, který jim káže vyváženost. Ne, všichni předsedové ostatních stran jsou tam prostě pravidelně zváni. Moravec je nepozve, vedení české televize mlčí, jim to úplně jedno a nemáte jak se bránit. Proto my navrhujeme zrušení koncesionářských poplatků. Navrhujeme po vzoru Slovenska a dalších evropských zemí, jako aby se z České televize stala státní rozpočtová organizace. To znamená, zrušme koncesionářské poplatky, vůbec nejsou potřeba. Jo, jako, a hlavně, aby na základě toho, že se dostane státní rozpočtovou organizací, tak samozřejmě už občany zvolení politici získají vliv na rozpočet, že, což se zásadně nelíbí těm sluníčkářům a hnedka vykřikují o tom, že by byla popřena demokracie. A proč? Jako? Vždyť státní rozpočtovou organizací je přeci i soudy, je to i policie, jsou to i školy, tak co to plácejí za nesmysly? Přeci to chtějí říct, že všechno je zmanipulovaný politicky. No ne, protože jim šáhneme na kšefty, že jo? Ale hlavně, když se to stane státní příspěvkovou organizací, tak do toho může totiž do těch kontrol nejvyšší kontrolní úřad. A to je důležitý. A to se bojí jako člověk kříže. Protože najednou by nezávislý kontrolní orgán mohl kontrolovat ty čakry machry, co tam dělají. A o tom to je vždycky o peníze a moc, vážení. Ideály má málo kdo, jo. Takže my se tady o ně snažíme, ale vždycky je to realita, je peníze moc, že jo, že u většiny lidí. A o tom to je. Proto nás tak špiní, dehonestujou, snaží se oslabit SPD, protože jim vždycky hrozí, že utneme od těch 7 miliard, to, že kolik mají ten rozpočet. To je šílený peníze, kam to jde? Jako víte, je to úplně neuvěřitelný. No, to se o tom... No já vím, kam to jde samozřejmě. To byla glosovací otázka. Ano. Zdravím vás oba. Co říká Tomio na prohlášení prezidenta, že chce i za 3 roky premiérem Babiše? Řekl to při novoročním obědě. A když začne v SPD kampaň do evropských voleb a kdy představí kandidáty členům? Děkuji a s pozdravem vše nej v novém roce Ludvík, koordinátor SPD Šumperk. Tak, co říká prezident Zeman, to je jeho politická odpovědnost. Já si nepřeju jako Andrej Babiš. Já si přeju, aby SPD uspělo, aby jsme pokud možno my získali maximální politický vliv. Takže já jako nevím, proč to říká Miloš Zeman. Já to prostě nevím. Že jo? Jako jo, to je otázka na něj. Jo? Protože Andrej Babiš, jak si tady popisujeme v pořadí na konkrétní věce. Všimněte si, že my jako SPD nepomlouváme, že je někdo zloděj, podvodník a nějaký tyhle ty osobní invektivy. My to neděláme. My konkrétně kritizujeme konkrétní programové kroky a vždycky řeknu B, náš alternativní programový návrh, co bychom dělali my. A to je konstruktivní. Jako jo, to je správně pořád říkat,
porovnávat ten program, co bychom dělali, aby si volič řekl. No, takže to je k toho otázku toho okolo prezidenta. Co týče eurovoleb a našeho lídra, tak naší kandidátky. Dnes jsme dali pokyn jako předsednictvo krajským organizacím, protože budou mít volební konference na vedení krajů, všichni během nejpozději února, aby zároveň si tam odsouhlasili jednoho nominanta za kraj na kandidátku evropských voleb. Na té kandidáce do role bude 21 kandidátů a jednoho náhradníka. Takže teď jsme k tomu dali pokyn. Samozřejmě v souladu se stanovami to pořadí na těch úvodních místech určí předsednictvo, které je přímo voleno vlastně delegáty celostátní konference. No a samozřejmě je důležité vybrat, pokoušíme se vybrat co nejlepšího volebního lídra. To je samozřejmě to nejobtížnější, takže samozřejmě to nejkomplikovanější, protože samozřejmě znám celou řadu osobností známých lidí, kteří nás volili. Já to interně vím a nebudu říkat o všem jejich jména, ale samozřejmě, když jsme s nimi hovořili, tak většina se bojí v podstatě, jo? Protože mají dobré zaměstnání z těch úspěšných nebo známějších osobností, ví, co by je čekalo za obrovskou antikampaň a za obrovskou špínu a lži, co proti ním rozpoutají média, když budou kandidovat za SPD. Mm-hmm. Takže to chce i značnou dávku statečnosti. Já chápu ty osobnosti, samozřejmě bojí se o rodinu, bojí se vyhrožování, bojí se prostě lží. V Česku nefunguje soudnictví, takže bránit se proti mediálním lžím, prostě to je na 10 let, já to znám u sebe. A prostě takže je to skutečně, musím vám říct, mimořádně náročný, jo. Takže my samozřejmě jsme mohli okamžitě postavit kandidátku z lidí, které vím, že jsou skvělí, SPDáci jsou prostě loajální, celou roku nesklamou nás v europarlamentu, ale my cílíme přeci na dvouciferný výsledek. Takže jako jsem byl lídrem já pro volby do sněmovny a ten dvouciferný výsledek byl, protože prostě spousta lidí dá na tu známou osobnost, kterou zná a zná jasně její názory, byť samozřejmě názor SPD jinak zná, tak stejně na toho lídra by bylo nejideálnější je dát prostě známou osobnost, kterou všichni lidé znají, klidně i trošku kontroverzní, ale u ní jasně ví její názory, že hájí práva obyčejných lidí, má euroskeptický pohled. Takže tímto směrem se to snažím směřovat. Znova říkám, že je to velmi komplikované, ale vidíte, že je to velmi komplikované u každé strany. Zveřejnili lídry ČSSD, zveřejnili to KSČM, zveřejnili to další parlamentní strany, KDU, ČSL, zveřejnili další strany. No a podívejte se, že tam nemají v podstatě žádnou osobnost, tam nikdo z nich nemá. Jo, protože ale my mají tam prostě lidi, kteří jejich voliči, dejme tomu, nějakým způsobem znají. Ale to je všechno. Ale já bych opravdu chtěl vybrat, jo, ale je to těžký, no, ono se snad nedá říct vybrat, jo, že ono, ten výběr je velmi zúžen, téměř je jako v jednotkách, až bych řekl, to přiznám. Možná by mi stačilo pár prstů na ruce, protože opravdu... Je to těžký. No, protože to opravdu musí být všeobecně známý člověk, jo, i v ideálním případě. A zase mně se nabízí celá řada jmén, ale chápu, můžeme dát na lídra, já si ji velice vážím, naše členy, lidi, kteří třeba kandidovali do Senátu teďka, ale když vidíte, že měli třeba, já nevím, 7-8-9% třeba, někteří třeba sice měli 10-11, ale nejsou to, jsou to třeba relativně známí lidi ve svém okrese, ale to je celostátní kandidátka. To znamená, jestli chceme cílit skutečně na dvouciferný výsledek, tak se budu do poslední chvíle pokoušet a bych řekl nějaký termín, tak nejzazší termín je únor, jo, kdy i naše evropská frakce už to chce vědět, už se mě ptali, že únor to zveřejňují nejpozději ty parlamentní strany. Volby jsou v květnu teda, jo, chci říct, jo. To znamená 3 měsíce před volbami, kdo by měl být lídrem. Takže pracuji na tom, jako samozřejmě ta 2, 3, 4, to už potom máme celou řadu skvělých lidí, kteří samozřejmě naší podmínkou je, a to bylo jiný doporučení předsednictva, jazyková vybavenost, odborná vybavenost a samozřejmě i prostě politická kompetentnost. Jo? Takže samozřejmě nechceme stavit lidi, kteří neumí plně alespoň jeden světový jazyk, že jo? To přeci nejde, že jo? Úplně, jo? To znamená, protože chceme, aby ty lidi co nejvíc mohli prostě komunikovat jako ty témata euroskeptická, a když tam bude muset být tlumočník, tak to naopak přeci je trošku jinak, že jo? No, samozřejmě jsou výzvy z členské základny, abych kandidoval já na lídra, nebo abych to udělal jako Marine Le Pen, že budu na posledním místě, protože Marine mi to říkala mezi 4 očima v Sofii teďka, že by to podpořila z posledního místa tu kandidátku, ale tak oni vykroužkujou, že zase, jo. Ale prostě musím říct, že ale já své místo vidím prostě v poslanecké sněmovně, mně se nejedná o nějaký lukrativní plat, já jsem předseda SPD a já potřebuji budovat stranu v České republice.
Jo, to znamená... Jakmile člověk vypadne do té Evropské unie, tak vypadne z té politické scény tady u nás. No, na druhou stranu, podle mých kuloárních informací, co jsem slyšel od Matea, tak Mateo zvažuje, že by byl lídrem, jo. A já jsem zkoumal, co zatím může být. Jo, že on byl europoslancem do loňského roku, že jo, takže on byl do loňského roku letitým europoslancem, potom uspěli v parlamentní volbách v Itálii, tak se stal poslancem teda italského parlamentu, ale protože je zdaleka nejznámější a nejpopulárnější, on je dokonce nejpopulárnější politikem dneska, jo, ale má to podobně jako já, že Monika Piloni mi posílá žebříček teďka, má to podobně jako já, že má přes 50% lidí mu absolutně nevěří. Úplně je to rozporoplný, ale 35% mu věří a je první, nebo 35-37 to bylo, to Monika mi posílala přímo ten italský žebříček na moje vyžádání teďka před týdnem, jo. A takže je to podobný stav, protože jak je očerněnej všude možně těma sluníčkářskýma médiama, tak prostě je to rozpolcený, jo, že na jednu stranu je obrovsky populární, ale je to asi 35% ta popularita, nebo 30-40%, nebo ne, jenom je to hodně, ale... polovina lidí mu absolutně se nevěří, jo. Takže a ještě jsem chtěl říct, a Mateo, ten plánuje být lídrem, mi říkal, no, jako mi předběžně říkali, no, takže nevím, co je na to, jestli to takhle dopadne, a já jsem teda zkoumal, co zatím může být, a zjišťoval jsem si hned sem naší právnice, kterou zaměstnávám v SPD, je naší členkou, paní doktorce Bondarenkové, jsem jí poprosil, jestli by to zanalyzovala i s parlamentním institutem, který máme ve sněmovně k dispozici, kde jsou právníci i odborníci na evropské právo. Ano, a volby do Evropského parlamentu jsou tyž jiné. Že mandát automaticky vám nevzniká, nezaniká tím, že jste zvolen do Evropského parlamentu. To je jiné, než když je to volba do Senátu nebo do sněmovny, když je to senátor nebo poslanec, tak to automaticky zaniká to jedno nebo druhý. Tady to tak není. Vy musíte totiž potvrdit ten mandát ještě dopisem, že s tím souhlasíte. Což by vysvětlovalo i taktiku některých prostě lídrů. Takhle, já jsem o tom nemluvil blíž Matem, takže jenom to je mu jako dojem, jo. Nebo ne dojem, říkám, že to může být ta varianta, já se na to samozřejmě zeptám, až se budeme vidět, teďka máme mít, že jo, společnou konferenci v Itálii, takže se na to samozřejmě zeptám, jak to vlastně zamýšlí, ale když se to nechám pro sebe, jo, protože to bude interní informace, ale možná to zamýšlí tak, jsem neměl přijde se říká osobně se zeptat na podrobnosti, že vytáhne tu legu s co nejlepším výsledkem do europarlamentu, pak ale nepotvrdí ten mandát. Takže postoupí vlastně o jedno místo za ním a on nadále bude vlastně v italském parlamentu a bude pokračovat ministra vnitra, jo. Což nevím, jestli takhle, je to jeho taktika, já o tomhle tom jsem si to zjišťoval, co zatím prostě může být, ale co týče SPD, tak my bychom to rádi udělali tak, sice já dostával jako dost výzev, abych byl já lídrem do europarlamentu, protože předpokládám, že ten výsledek by potom byl určitě dobrý, ale já svoje místo opravdu dím ve sněmovně, jo. Jo, takže já o tom jako opravdu neuvažuji teďka a rád bych našel nějakého lídra, který by prostě jako ta jednička to vytáhla někam, jo, a statečního nějakého člověka, který by to s námi šel za naše myšlenky a samozřejmě ta dvojka, trojka, čtyřka, tam už máme spoustu kvalitní míst na celou kandidátku, jak na všech 21 máme opravdu lidi zdatný v SPD, odborníky, jazykově zdatný lidi, co za nás už kandidovali. Budeme zvědaví na tam už problém. No tak uvidíme, jo, protože to nemám bohužel ve svých rukou, jednám o tom. No tak jednám o tom a čas se chýlí. No, tak. Teď poslední otázka SMS-ková, protože už přetahujeme, začali jsme o něco později. Dobrý večer, pánové. Pokud by se podařilo pana Klause mladšího přetáhnout do SPD... Nechce. Vyhrajte další volby. Ne, tak to takhle není. To se myslí Vojta ze Švédska. Tak, a to takhle není. Prosím vás, tohle to si vybraťme hned. Jo. Václav Klaus mladší na jaře hlasoval pro mé odvolání z funkce místopředsedy sněmovny. Ano, já vím. Ano, on hlasoval pro mé odvolání. Zatímco jiný poslanec ODS, bývalý ministr spravedlnosti, pan Blažek, nehlasoval pro mé odvolání. Jo? To znamená, já vám chci říct, že mě totálně zklamal. Jo? A když jsem se na to potom ptal, co to má znamenat, jo? Tak řekl, že mu to řekli na klubu ODS, že takhle má hlasovat, tak takhle hlasoval. No, za to, že jsem řekl, že jsem nic neřekl, to byla ta kauza Tábolety, kde na mě padlo 10 trestních oznámení, jak víte, tak v prosinci všechna trestní oznámení na mě policie odložila jako neoprávněná. Tak mě teda dost lidsky zklamal, musím říct, protože to není člověk se stabilními názory. A já vám řeknu ještě další. Takže ono je jedna věc, co totiž píše. Ale u Václava Klaus mačil, nezlobte se na mě, možná mě teďka nebudete mít někteří rádi, ale já moc nemám rád lidi, kteří říkají něco jiného, než dělají. Já vám dám ještě jeden příklad. My jsme se snažili svolat mimořádnou schůzi ohledně misí v Afghánistánu.
Jo? No. Aby se přehodnotila účast českých vojáků v Afghánistánu. Je to 2 měsíce. Získali jsme 38 podpisů. Na svolání mimořádné schůze jsme poslali 40. 30. A já jsem počítal s podpisem Jaroslava Foldyny z ČSSD a Václava Klause mladšího. Václav Klaus mladší o tom neustále o tom psal na Seznamu, jak jsou ty mise špatný a jak bychom tam neměli bejt. No, tak jsem za ním šel a ví to celý klub SPD, on to ví taky. Já jsem za ním šel osobně. Zeptal jsem se, tak prosím vás, pane Klausi, počítáme s vaším podpisem, že vy jste takhle mluvil, tak přesně ty dva nám schází, tak půjdeme ještě za panem Foldynou, podepište nám to, ať to můžeme svolat. On řekl, já vám to nepodepíšu. Protože jsem slíbil paní Černochové, že takovýho nic podepisovat nebude. Já jsem otevřel jako pusu obrazně, řekl jsem, počkejte, ale teď to těm voličům, teď to pořád píšete lidem. Hmm. Napsal jste článek, já jsem myslel, že... Několik článků. Já jsem myslel, že to, co píšete, že je pravda. Hmm. Říkal, ne, já jsem to slíbil, víte, já tohle to podepisovat nebudu. A já jsem pochopil, a mohl by pokračovat dalším příkladem, že je to jedna velká show. Jo, je to velká jedna velká show, s cílem být možná prezidentem, nebo něčím. Jo, ale musím říct, že ho prokoukli i v ODS už. Jo, jako jo, a trošku se nedivím některým věcem, jo, takže já vím, že má hodně obdivatelů, ale já jsem tak zklamaný z tohoto osobního jednání, jo, protože ten člověk opravdu, tak se ho zeptejte všichni, napište mu, proč nám nepodepsal mimořádnou schůzi na Afghánistán, teď máte, klidně mu to zítra napište. Já se ho zeptám. No, klidně mu napište, jako jo, a proč hlasoval pro moje odvolání z místopředsedy sněmovny, jako a chtěl potopit celý SPD. Ano. Jo, když tedy podle toho, co říkal jeho otec, taky mimochodem ten říkal stejnou věc jako já, jo, jako jo, tak já jsem měl pravdu, nikdy jsem nic špatného neřekl, nikdy jsem nic nespochybňoval, žádnou genocidu, nic. Ano, spochybňuju to, že prostě tam na to padlo 600 milionů korun celkově na výkup toho prasečáku, že to je neadekvátní, že jo, ale prostě, jako, to, prostě já jsem zklamaný, musím říct, že ti, co nechápou politiku, já se ani trošku nedivím, jo, on takový jako, já nechci být jako v osobní rovině, jo, protože já ho osobně blíž neznám, jo, ale já hodnotím tyhle ty slova a činy. Fakta. Jo, slova a jo, činy. A já jsem zvyklý, že se klidně nechám omlátit zleva zprava. Mimochodem jako Zeman, jako jeho táta, jo, prostě, já prostě buď říkám názory na rovinu a stojím si za nima, jo, a neříkám prostě, a nedělám z toho divadelní show, že prostě, aby mi zatleskalo pár lidí a dali mi lajky. Ale když je to nepopulární třeba, nebo mi to může být nepříjemný, tak stojím za svým názorem. Jo, to je prostě Okamura. A já jsem vám dal tady ale konkrétní dva příklady z nedávné doby, kdy já jsem nestačil zírat a zjistil jsem, že je to jedna velká póza zřejmě. Jo, je to prostě póza, je to show prostě a někdo to takhle ví, někdo ne. Ale prostě dal jsem vám konkrétní příklady prostě. A v SPD, když to všichni vidějí, jako tuhle tu nestabilitu, a navíc Václav mladší, jak víte, a on to říká, já jsem se na to ptal už osobně, a říká to na rovinu, že zásadně není příznivcem přímé demokracie. No, on je typický ODSák, typický ODSák a odmítá přímou demokracii, vážení. On není pro přímou hmotnou odpovědnost politiku, není pro přímou volbu odvolatelnost politiku, přestože to platí ve většině zemí Evropské unie dokonce, třeba přímá volba starostů a jejich odvolatelnost. On není pro zákon o referendu, tak jako je dobré, abyste se seznámili skutečně s programem ODS i s jeho programem, s jeho názory. A tím pádem vás nemůže nikoho ani napadnout, že by nikdy měl v ODS, když to bude rozvrat úplně. Že by mohl jít do SPD. No, teď si si vemte, že by někdo za nás kandidoval a řekl, když se ho zeptají v kampani. A vy jste pro jako referendum? O referendum vystoupí se, on řekne ne, já jsem pro zastupit do demokracii. No tak máme preference na nule. Ano, to nejde. Jo, takže prosím vás, nemalujme si věci na růžovo. Nemalíme si věci na růžovo, já v té sněmovně jsem, já vidím zblízka ty lidi, jo, já jsem ve veřejném prostoru už 20 let, jo, já nebudu nikoho pomlouvat, není to pomluva, já jsem vám dal dva konkrétní faktický příklady, na který se oba dva můžete zeptat, oba dva jsou pravda a není na to jiná odpověď, než že to tak bylo prostě, je to tak. Jo, je to prostě tak. Je to tak. Jo, a víme to všichni. Jo, to znamená, bohužel i ta sjetina z hlasování o mém odvolání je na internetu dodnes. Prostě, a to hlasování je tam vidět. Ne, je to prostě podraz. Já jako za SPD říkám, ani poslanci SPD by nikdy nehlasovali proti svému svědomí v takové věci, nezlobte se na mě. Jo, my nebudeme hlasovat proti svému svědomí, jsme odvážná strana, dobře, může nám to někdy snížit preference, jako jo, ale prostě já budu stát poctivě za tím prostě správným chováním a to, co jsem vždycky říkal, jo. Ale tyhle ty pózy, jenom abych se někde udržel a zalíbil se, promiňte, tohle to není partner pro mě. Není to partner. Ano, vzdělanostně určitě ano, má zajímavý názory, poutavě mluví, ale co je za tou skořápkou? Teda odvolání jako zničení SPD,
být proti přímé demokracii, jako odmítnout se podepsat pod něco, co sám prosazuje. Co verbálně přitom prosazuju před lidma. Není to šaráda celý? Není to trošku lež? Jo. Asi jo. No, ale je to fakt dohledatelný všechno. Takže to byla odpověď, proč nemůže být pan Václav Klaus mladší. Ne, já ani jako nechci. Teď je to v rozporu s programem. No. Tak my máme svoboda a přímá demokracie v názvu. Nemůže tam ani, i kdyby tam chtěl, tak tam být nemůže, protože se ne... On ani nechce. My jsme spolu jako mluvili opakovaně, ne, že ne, mluvili jsme o různých politických názorů, on ani nechce k nám. Ne, on chce být v ODS. Ano. Ano, je v ODS, protože má názory ODS. Vy si všimněte, že to proběhlo i médii, že chtěl dokonce, plánoval nějaký projekt do Evropského parlamentu, sám z toho pak ustoupil a zůstává v ODS, která říká, že je prounijní. No tak jak to teda je? Já bych v ODS nevydržel ani vteřinu, kdybych měl takové názory, takže... Tak já bych tam ani nikdy mohl vstoupit. No tak to je ještě jiná... Tak tady bych zase pochopil, že tatínek tam byl, no dobře, tak zase já jsem tomhletom trošku smířlivý, ale prostě použil ta moje zkušenost za rok je... ODSka 20 let. No, za rok je ta zkušenost taková, co to tam vidím, ale vidím i celou řadu dalších poslanců, protože na mě taková ta mediální maska, na mě to moc jako neplatí, protože já jsem médií 20 let, takže já nemám obdiv ke známým lidem, nemám obdiv k tomu, když někdo vtipně glosuje, že já už jsem takový lidí zažil spoustu a byl jsem snad ve všech televizních pořadech za těch 20 let, které byly a byl jsem i na vrchol popularity před vstupem do politiky. Takže já se dívám už jenom na ten vnitřek, na ty skuteční názory, které jsou, jo. Protože já chápu, že ty lidi, co se nepohybují, co vidějí známého člověka, já to zažívám i na sobě, tak můžou ty lidi vidět hodně růžových barvách, když jako se něco řekne a je tam populární jméno, jo. Já to sám na sobě zažívám, že jo. Ale já, protože jsem v tom veřejném světě dlouho a sám jsem samozřejmě známý dost, tak se už dívám jenom na ty činy v podstatě, jo. Mně ty slova nestačí. A bohužel tohle to nemůže být ani součást SPD, ani on jako nechce, že on ví, že je ODSák, jo. A protože to je úplně proti tomu, co my prosazujeme. Teď si představte, že bychom dělali mimořádnou schůzi na Afghánistán, na bojové mise v zahraničí a jediný poslanec by nám to odmítl podepsat. Mm. Nebo náš europoslanec. No to je skandál, to nás hodí úplně prostě preferencema dolů. To nejde. No a ta situace tady je prostě. Tak jo. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomiem Okamurou. Já se s vámi loučím. Taky děkuju, že jste vydrželi a přeju ještě jednou krásný nový rok a ať se vám daří hodně štěstí. A já zase si s Tomiem domluvím už termín na příští naše povídání a pro dnešek se s vámi loučím taky a přeji dobrou noc.